No dobre. Máš tam nejakú flášku sponzora? Ne, neviem. Voda jenom. Môže byť. Dobre, no, tak vítam opäť v Buca Talks ďalšieho skvelého hostia a tí, ktorí ma sledujú a avizovala som, kto to bude, tak vedia. Ale tí, ktorí sa možno na to pozerajú a počúvajú to prvýkrát, tak je to elitný český bežec David Vaš. Čau. Ahoj, za pozvání. Si sa tak zatvoril, že No tak, vidím, ale ja to nie, neviem. No tak, takto David, si bežec a dá sa povedať, že si jeden z najlepších v Čechách, čo sa týka tých dlhých vzdialeností. A úprimne, ja som, teraz dúfam, že sa neurazíš, ale ja som ešte pred mesiacom ťa nepoznala. A ja som sa vlastne k tebe dostala úplnou náhodou cez YouTube. Mm-hmm. Keď došiel môj priateľ za mnou, že poďme si pozrieť, že bežci v Kenii, lebo môj priateľ miluje zase cestovanie a Keniu a on si tak vyhľadáva a vyhodilo mu bežcov v Kenii. A my sme, jak sme pozerali tie vaše videá, kde vlastne ty si s Jirkom Homláčem a Čurdou, neviem Čurda jeho meno, ale tak Čurda. Hej. Tak ja som sa tak zžila s tými vašimi videami, ja to mám tak napozerané, a ja keby som ja bola na tom kempe v tej Kenii, že som si povedala, že ti napíšem a že proste chcem počuť a chcem sa s tebou rozprávať a chcem vlastne zistiť, že ako funguješ, ako tvoj život, ako bežca vyzerá a aj aké to bolo v tej Kenii. Čiže, čiže David Vaš, tak ako vyzerá tvoj život teraz? Teda keď dnes, keď podľa teba nie si úplne elitný bežec, tak to si. Áno, tak ako taký zapálený bežec. Když to řeknu i s tím Čurdou, když nás jakoby porovnáš nás dva, tak oba dva jsme úplně odlišní a možná i proto si takhle rozumíme a možná proto spolu jezdíme na ty kempy takhle. Teď jsme byli i v té Etiopii, takže bude pokračování běžci v Etiopii. Už to teď stříháme, takže tak. A no jako neberu se jako elitní atlet, protože tím, že jsem byl v té Kenii a v té Etiopii, tak prostě člověk vidí ty skutečný profesionály, jako. A já jsem oproti ním prostě fakt hobík. A samozřejmě jako věnuju se tomu naplno, ale chodím do práce, pracuji v běžeckém obchodě, v TriExpertu, takže to je jako vlastně můj stále jako příjem, nebo prostě práce a to běhání mám furt jenom jako koníček. A vlastně tak to bylo úplně od začátku mojí kariéry. Já jsem dřív dělal ještě auta, jsem opravoval, jsem dělal v autoservisu, protože jsem vystudovaný autotronik. Takže jsem vlastně nikdy se nevěnoval naplno běhání, protože vlastně jsem začal s tím běháním pozdě, začal jsem ve 20 letech, to už člověk ztrácí tu rychlost. Bohača. A v 30-ke, kebyže začneme ještě? Prosím? Kebyže v 30-ke začnem? Jo, jako dá se všechno, ale už se to musí všechno směřovat k těm dalším tratím, jako. To znamená, prostě pro mě ideální vzdálenosti jsou prostě maratonský a půlmaratonský, ale už nikdy nic nepředvedu na tratích 5-10 kilometrů, jo, že prostě... Prečo? Tam mi chybí ta potřebná rychlost, prostě, no. Tam to, co se buduje v těch 15, 16, 17 letech, kdy ty trenéři s těma běžcema prostě jedou jenom rychlost. Respektive jako já jsem chodil do sportovní třídy od 6. do 9. třídy jako na základce, kde mě skoro okolností trénovala manželka mýho trenéra, který mě vlastně trénoval v začátku mý běžecké kariéry, ale byl jsem průměrný žák jakoby, a neměl jsem nějaký velký výkony, takže nedošlo k tomu oslovení, že bych šel třeba na sportovní gymnázium a šel jsem vlastně dělat ty auta, protože rodiče jí říkali, že je lepší dělat spíš něco smysluplného, nebo prostě sportem bych se nemohl živit, jo. A tehdy jsem nevěděl, co chci dělat a takhle, takže nedošlo prostě k tomu oslovení, takže jsem vlastně na nějakých 5-6 let to běhání nedělal a hrál jsem fotbal a tam si myslím, že jsem získal nějakou tu obecnou vytrvalost, ale právě nebudoval jsem tu rychlost, tudíž pro mě prostě ty kratší vzdálenosti jsou problém a to se potom násobí nebo řetězí, když chceš běžet rychlej půlmaraton, musíš mít rychlou desítku, když chceš rychlou desítku, musíš mít rychlou pětku a takhle dále a prostě stačit těm nejlepším Evropanům a to nejde bez té průpravy, no. Takže asi takhle, takže vidím jako svůj potenciál prostě někde na těch maratonských tratích a
tam je to prostě jenom o tom zapnout prostě hlavu a kousnout se a prostě jenom běhat a běhat. A není to úplně tolik o té rychlosti, ale je to spíš o té mentální přípravě, připravit si prostě tu hlavu, no. To tak řeknu. Čiže ty sa chceš viacej orientovať teraz na maratón, niečo medzi, alebo polmaratón. Ale keď chceš maratón... No, u nás je to vlastne akoby spolu kamarádi hodne, polmaratón je taková lehčí varianta, jo, hodne i biežstvu, co ja třeba trénu, tak ty hobíci proste si snáž zaběhnou polmaratón než maratón, protože na ten maratón už je to fakt jako velká dřina, ale ten polmaratón se dá zaběhnout z nějakého základního tréninku, že se člověk na to nemusí připravovat, když to na ten maraton už fakt jako hodně. A mně se právě jakoby to hrozně líbí, protože loni jsem vlastně měl svůj první maraton, pokud teda nepočítám ten úplně v mých 20 letech, kdy jsem to tam prokloužil. V garáži. Něco bylo v garáži, ne? Jo, no, to bylo v garážích. A to ani já to jako ani nepočítám, protože to fakt byla ostuda spíš, ale... Ale jako je to potom zajímavé srovnání sem i pro ty běžce třeba co trénu, že to vidí jako motivaci, že já jsem začal prostě jako hobík za 3 hodiny 57, což fakt jako mě tam předběhlo mraky ženských, mraky důchodců, mraky fakt jako sportovců a tohle. A já jsem prostě za těch vlastně kolik to bylo, to je 9 let udělal kus práce a loni jsem ježel 2.23, takže prostě to bylo i na debut na českých podmínkách, na české scéně docela slušný. A právě, že teď jsem byl v té Etiopii a byl jsem připravený podat ještě daleko lepší výkon, jak na ten půlmaraton, tak na ten maraton, ale bohužel ten koronavirus nám to všechno zrušil, no, takže nevadí, ale... Tak máš další rok, tak tým pádem 2021 budu bomby šupy. Přesně tak, ale u mě je to trošku složitější s tou prací, no, že já prostě, kdybych byl jako Jirka Homoláš, třeba jako vůbec neříkám nic jako proti němu, ale prostě je to profík, věnuje se tomu, každý máme svoji volbu, můžu to dělat taky, ale já bych si to prostě nemohl dovolit, prostě bych potřeboval platit nájem, že jo, potřeboval platit prostě všechno, aby měla živobytí, takže já prostě vím, že to běhání se tím úplně nedá uživit a mě prostě hrozně posouvají ty výlety do Afriky, jako to je prostě to člověka pak posune neskutečně a já si to jako nemůžu úplně furt dovolovat, protože mám sice tolerantního zaměstnavatele, za což mu moc děkuju, ale jako vím, že to nejde to neustále, jo, že já prostě jim zmizím na 3-4 měsíce a prostě já mám neplacený volno samozřejmě, takže jsem tam zadarmo, ale vím, že to nejde také do nekonečné, takže samozřejmě jako další rok je zase, jo, ale mrzí mě, že to nevyšlo prostě, protože fakt ta Etiopie, si troufnu říct, že je i trošku lepší než Kenia a byli jsme z toho s čurou nadšený a věřili jsme si fakt dobré časy, ale bohužel nám to nevyšlo. Takže samozřejmě počítáme na podzim ještě, že by třeba něco mohlo klapnout a když už tak příští rok, no. No, já jsem zjistila, že ty aj budeš, alebo plánuješ organizovat nějaký taký kemp aj pre teda ostatných ľudí, ktorí by mali záujem tam s tebou vyjsť a dá sa to tak akože nejaký bootcamp, alebo čo by to bolo? Presne tak, plánoval som to už vlastne s Keňou, že už potom návratu som si říkal, že tam musím vzít lidi, pretože musím im to ukázať, pretože fakt je to nádherné místo. A hlavne ona to hodne i človeka dosť změní, ako jo, po té psychické stránce, nebo jako po nejakém takovém tom nastavení človeka, že ja, když som fakt tehdy poprvé odjel do Keni, tak jsem se vrátil fakt jako vyměněný člověk a to změní, začne si vážit víc toho, co má a opravdu, že jsme tady v bezpečí, máme, je o nás postaráno, řešíme tady nesmysly, v té Africe se řeší fakt úplně jiné věci a člověka to hodně změní a mě lákalo právě to těm lidem ukázat a viděl jsem tam v tom snadnou dostupnost v tom hotelu a v tom kontaktu s tím člověkem, kterým ten jsem tam byl, takže by se tam dal udělat ten kemp, ale vidím v tom teď čím dál tím víc složitostí skrze ten virus samozřejmě, že jsou zavřené hranice a takhle. Takže jsem plánoval spíš začít evropskýma kempama, plánoval jsem Livigno, Itálii, ale zase Itálie taky, samozřejmě nám to ztroskotalo, bohužel. Takže zůstanu teď s TriExpertem, jsme se domluvili, že budu dělat kempy tady po republice, všude možný. A to tak chtěl bych to prostě těm běžcům předat nejvíc ze mě. Dobre, tak dobre vedieť, že ja ťa budem sledovať, ale ty si načetol tú Keniu a ja by som strašne chcela aj poslucháčom, ktorí nevedia, lebo oni si nevedia predstaviť, že čo to je 3 mesiace byť v Kenii a trénovať tam a behať tam. Vy máte tie videjka, ktoré sú inak
podľa mňa super tak prirodzene natočené, že najprv som si myslela úprimne, že teda nejakí českí chalani, že čo to je, proste behajú, ale fakt sa do toho človek dokáže ponoriť a naozaj aj strašne veľa informácií z tých videí išlo. Čiže my sme to zhltli s priateľom úplne hneď. A presne taká moja otázka je, nie že rozdiely medzi proste jasné Keňa a Čechy, ale že naozaj, že ako moc možno tým našim českým alebo slovenským bežcom škodí to naše pohodlie tu a tie možno naše výmoženosti a to, ako máme všetko versus tí Keňania tam, že pre nich ten beh je proste niečo, čím dokážu zabezpečiť tú svoju rodinu a vlastne ten ich život sa točí okolo toho. No, je to přesně jak říkáš, no, to je v tom mentálním nastavení, no, že já prostě, když běžím svůj závod, a ať ho běží jakýkoliv Čech nebo Slovák, to je jedno, tak prostě my, když ten závod nedoběhneme, nebo tak, tak se vlastně nic jako nestane další den, prostě buď to jdem do práce, nebo další den jdem trénovat, prostě nevadí nám to, kdežto u těch Afričanů je to úplně jinak, jo, prostě oni, když jsem tam přijel poprvé a viděl jsem opravdu to jejich nasazení a tu jejich touhu dostat se do Evropy, protože oni fakt jako nemůžou se sebrat jako my a jet prostě nikam. No. To, oni tam mají hrozně moc složitý celkově celý ten, jak bych to řekl, je tam obrovská korupce v politice a prostě hodně tam, prostě peníze mají obrovskou moc tam a když je nemáš, a což tam nemá hrozně moc těch Keňanů a těch, nebo celkově Afričanů, že je to chudá země, a takže když nemáš peníze na to, aby si zaplatila vízum nebo aby si sehnal nějaký zvací dopis, tak prostě nemáš šanci. A jediná šance je tam právě to, že jsou ty evropský manažeři, který prostě tam jedou a já jsem se tam z několika setkal a oni tam prostě přijedou, stráví tam třeba měsíc a teď řeknou nějakému tomu hlavnímu, sežeňte mi 70 běžců, pojďte na trénink a já se na ně podívám a vyberu třeba 4 z nich nebo 3, který si vezmu prostě na rok, na jeden celý rok do Evropy. Takže oni samozřejmě se to tam rozkřikne po celý tý Etiopii, nebo po tý Keni, nebo to je jedno prostě kde, takže je to všude stejný. A všichni se těší a všichni chtějí podat maximální výkon už v tom tréninku. Takže oni jako prostě tam fakt jako dřou, aby si jich ten manažer všimnul. A pak si je všimne a oni samozřejmě dostanou třeba tu možnost, jedou do té Evropy. No a teď mají už fakt jenom jedinou možnost, jo. Oni prostě ten závod musí vyhrát nebo musí prostě být aspoň na stopních vítězů a běží vlastně za celou rodinu. Tam to se mi hrozně líbí, že jsou stmelený a táhnou za svůj, jako za celý, jako za společný provaz, jo. Že prostě on běží ten závod a už v duchu přemýšlí nad tou rodinou, že potřebuje jako zajistit, potřebuje, aby děti měly peníze na školu, aby si mohl koupit pozemek, krávu, aby prostě tohle to všechno měl a má to v té hlavě a to mentálně, že ne prostě to podat ten výkon v tom závodě a vyhrát. To znamená, že nepoleví, mají obrovskou motivaci. Jo, my takhle silnou motivaci prostě nemáme, protože nám prostě nejde o ten život. Oni, když to prostě pokazí, tak oni mají fakt jenom jednu šanci, ten manažer se už příště nevybere. Jo. Takže většinou to právě dopadá i tak, že ten manažer je, teď už to teda tak není, ale dřív to tak bylo, ještě pár let zpátky, že ten manažer doslova strhal, jo, za ten celý rok. Jo, že prostě oni měli třeba prostě, byli schopní za jeden víkend, bylo to i u nás, pamatuju si závody na naší scéně, kdy prostě Benedek z Polska přivezl 6 Keňanů a za celý víkend objel třeba 6-7 závodů a vzal nám vlastně všechny prize money a ty Keňani to tam prostě de facto odkusali, jo, když se tak řeknu. Vydělali mu peníze a jeli dál, ale prostě závodili třeba pátek, sobota, neděle a byli schopni běžet prostě klidně 2 maratony za víkend, jako jo, a prostě vydělat peníze a ještě pak je taky ta další věc, že oni jsou hodně nevzdělaný, ty Afričani, a nečtou si smlouvy, jo. Mm-hmm. To znamená, teď už to tak jako fakt není, teď už je to trošku na úrovni, ale bývávalo to tak, že prostě tam byly hrozný smlouvy, kdy ten manažer vzal veškerý zisk a ten Keňan vlastně dostal fakt minimum, jako, což dřív takhle hodně využíval, hlavně Němci to dělali, a což nebylo třeba moc hezký úplně, ale teď už je tam vidět, že oni si to mezi sebou řeknou, ty Afričani, a
už jakoby si dokážou jako dupnout trošku, jo, na ty podmínky. Přece jenom už fakt ta informovanost je tam daleko větší a i když jsem tam tehdy jel poprvý, tak když srovnám svůj první pobyt v Keni a vlastně třeba loňský pobyt, tak je to úplně jináčí rozdíl. Jo. Je to prostě vidět, že ty už tam proniká hodně evropský styl života, už tam jsou hodně mobily, jo, každý má Facebook, Instagram, jo. Třeba nás tam i dokonce sledují, nevím. Nějaký podcasty už taky poslouchají, co jsem jako tam viděl. A takže jako už si myslím, že za pár let třeba nebou tak dominantní, jo, ale to, co jsem chtěl říct, jako proč ten rozdíl teda jakoby mezi náma, je prostě hlavně v tom mentálním nastavení, no, že prostě oni prostě potřebují uživit svoji rodinu. První, co vždycky on udělá, když on vlastně získá nějaký peníze ze závodu, tak první co, že si koupí pozemek, na tom pozemku si postaví nějakou farmu, vypěstuje kukuřici, koupí krávu a prostě, aby měl zajištěno to, že nemusí kupovat žádný vlastně suroviny, aby si je všechny sám mohl vypěstovat. Aby nebyl prostě závislý na tom, že prostě musí něco platit za to, co by si kupoval, nebo tohle z toho místo všechno vypěstují sami. A hlavně spojí tu rodinu, že si prostě i dá třeba tetičkám peníze, nebo tohle z toho, že si to hezky rozdělí, což se mi hrozně líbí, jako, že jsou semknutý a táhnou za jeden pro vás. Asi si hej, nekúpí si hneď nové tenisky úplne a nemajú drahé domy a hej, že keď si to tak porovnám tuto s nami, že presne sa snažia si pestovať a mať takéto zázemie na dlhé roky. A ťažko je to porovnávať, ale som rada, že si to takto načrtol, lebo veľa ľudí to tak nevníma, vieš. Je to tak, ako třeba nejlepší bežec, neviem, jestli ho znáš, Eliud Kipchoge, ten človek, ktorý de facto by i ve světovém měřítku byl milionář, ale ten člověk prostě žije naprosto skromným životem a když se tam s ním člověk setká, jakože já už jsem s ním měl možnost se setkat, tak je tak obrovský pokorný člověk, že on prostě normálně regulárně drhne záchody, nevím, chodí tam prostě, žije jako normálně jako běžnej občan a neliší se, jako nemá nějaký výkyvy, že by si prostě koupil drahý auto nebo žil tam v Nobel Ville, ne, žije prostě s klukama, trénuje s nima tak, jako žil vždycky. Akurát má třeba víc peněz než ostatní, ale samozřejmě se snaží to předávat dál, jo. Takže prostě investuje do nějakých stadionů, aby měli ty běžci kde trénovat, do dětí, do mládeže, snaží se a je to fakt hrozně hezký jako sledovat. No. A vlastně tohle to byl i náš, když tam vlastně tehdy Čurda se mnou jel, tak jsem tehdy, když jsem mu to říkal, že tam pojedem, tak jestli bychom třeba neudělali něco takového, aby jsme vlastně tam postavili nějakou školu nebo něco, protože to je tam to hlavní, aby tam byla ta edukace těch dětí, protože když oni budou dostatečně vzdělaný, tak právě potom, až budou jako starší a budou moc běžet nějaký závod nebo je postaví nějaký ten manažer, tak už budou prostě vzdělaný, budou umět jazyk, budou umět nějaký základní věci a to je prostě hrozně důležitý, no, v té Africe. No. Ty jsi tam byl 3 roky? Trikrát? Už? Teď jsi mě zaskočila, myslím si, že tam byl první vlastně pobyt, jsem tam byl 3 měsíce, druhý pobyt 5 měsíců, to jsem tam byl sám a třetí pobyt se mnou byl Čurda na 5 měsíců a po čtvrtý jsem tam byl na 3 měsíce, takže... Vy jste tam byli 5 měsíců spolu? Jo. Wow. No, to bylo vlastně ten třetí pobyt, protože tehdy jsem tam vlastně jel, bych to řekl, no, prostě mě to táhlo tam, mě se tam hrozně líbil ten život, ale postupem času jsme zjistili, že těch 5 měsíců je moc na to připravit se na ten závod a udržet tu tréninkovou morálku, nebo udržet tu formu, jo, takže jsme to nakonec krouhli na 3 měsíce, že to je tak jako ideální se tam jako vyladit, ale těch 5 měsíců je fakt jako dlouhá doba, ale člověka, vám to tam ani nepřijde, no, a to tam docela letí, jak člověk prostě trénuje, jí a spí, vlastně tam člověk zažívá život profesionálního sportovce, jako jedině tam a tady se to nedá. Jako, no. Proč se to tu nedá? Akože tam je to přesně ta destinace, kde okay, je tam ta nadmořská výška, je tam viacej rovin, které jsou pro vás vhodnější, alebo mají akože viacej dráh, lepší dráhy, alebo prostě proč tam? Je tam několik aspektů, co se liší oproti tomu, když jsi tady doma, tak primárně jedeš tam jenom kvůli tomu běhu, takže
investuješ do toho peníze, stojí to nějaký peníze, že jo, takže už když tam seš, tak je to jako nutí se fakt jako na to důsledně připravit. A pak samozřejmě teda je to ta nadmořská výška, to je ten hlavní benefit. A pak je to ta strava, která tam je, ta je prostě úplně diametrálně rozdílná oproti té evropské. Prostě tam člověk fakt cítí, že ty jídla mu dávají to, co by měli. Prostě je to všechno přirozená strava, de facto hrozně jednoduchá, není tam žádná chemie. Takže člověk tam dovede i díky tomu odběhat docela slušně kvalitní tréninky, protože má prostě plnohodnotnou stravu. A je tam, není tam jako žádný rozstýlení, jako, že prostě tady v Evropě máš prostě nějakou kulturu, máš tady kamarády, máš tady práci, běžci se s těch setkávat, závody, všechno tohle, ale tam ne, tam prostě máš svůj byteček, v kterém žiješ a nemáš, všechno máš daleko, jako, když chceš jít do sauny, když mluvím teda o té Keni, tak musíš jít daleko, takže prostě to tě neláká nikde cestovat, jako, prostě s tím autem, jo. Takže prostě my tam prostě fakt ráno odběháme trénink, pak se najíme, jdeme spát, po obědě zase trénink, zase spánek a příprava na večeři a takhle nás to furt takhle jako točí dokola a člověk vlastně jako nemá ani jako, no, mě se hodně lidí ptalo, proč tam jako nejedu na nějaký výlet, jo, nebo tohle to. Já neříkám, že jsem nebyl, jo. Já jsem ty první roky to vždycky pojal v rámci aklimatizace, že třeba první 10 dní jsem cestoval po té Keni, jo. Takže já jsem vlastně za ty tři pobyty, co jsem tam byl nejdřív dvakrát sám a jednou s tím Čurdou, tak jsme vlastně de facto projeli celou Keniu. Byl jsem u moře, byl jsem v horách, byl jsem ve safari tam, ale třeba letos v Etiopii jsme prostě přijeli a rovnou jsme najeli na režim, že jsme prostě fakt se připravili na ten pražský půlmaraton a ona na to ani není síla, protože jako fakt jo, ty tréninky jsou tak náročný v té vejšce, jo, že jak je člověk hodně vysoko nad mořem, tak ho to unavuje tam a potřebuje tu regeneraci kvalitní. A to bych tady já prostě neměl. Jo. Vem si, že tady třeba, když jsi někam na stadion, tak musíš vždycky sednout třeba na autobus nebo na kolo, dojet si tam. Tam je to všechno v okruhu, všechno to máš jakoby pod rukama. Mm-hmm. Jo, nemusíš nic. A hlavně, co je to obrovský ještě vlastně tam, to je ta obrovská motivace v těch běžců, co tam potkáváš, že tam vlastně potkáváš se světovou elitou, jako třeba jako vlastně v Keni je to třeba ten Kipchoge, kompletně stáj Ranček Racing týmu, jsou tam veškerý světový rekordmani na půlmaratonský vzdálenosti a nebo v té Etiopii s Farahem jsme se potkali, jo, prostě to je tak obrovská motivace, že tě to fakt nutí makat a nebude cestovat tam, no. Oni ti to sami řeknou, jako, že na to není prostě prostor, no. Rozumiem. Však ja som myslela, že vy ste vlastne trénovali aj s babami alebo so ženami. No to je vlastne jediná možnosť, no, pretože človek, ak si to vyskouší, když tam bol poprvý, tak som sa vrátil relatívne ako docela zadrženej, pretože človek nemá ako skúsenosti, jo, a když tam vlastne prijede a teď najednou zapadne do toho prostredí a vidí kolem sebe tie svetové biežce, tak ho to hrozne láká s nima trénovať, ale vnitřne si hlavne neuvědomí, že to je trošku iný level. A takže potom postupem času jsme zjistili, že ty ženský se to s nima dá trénovat, ale už i v dnešní době i ty ženský běhají neskutečný časy, takže s některýma se to taky nedá, ale je tam super to, že oni mají super sparingy, takže tam to vlastně funguje tak, že když ten běžec už je na nějaký úrovni, tak si může dovolit zaplatit právě nějaký ty vodiče, což se mi jako hrozně líbí, že prostě on dá šanci nějakým chudým běžcům, je podpoří, dá jim najíst, dá jim prostě nějaký pití, dá jim nějaký boty a prostě tráví s nimi a udělá se nějaká velká skupina a v tom je obrovská síla. To je i možná to, proč se hodně mě lidí na to ptá, proč my Evropani nejsme tak dobří jako oni. Je to v tom, že oni jsou, protože trénink ve skupině je vždycky nejlepší. Sama určitě můžeš uznat, když prostě trénuješ s někým, tak je to jiný, než když trénuješ sama, jo, prostě. Když se někde domluvíte, že budeš prostě v 6 hodin sraz, tak sama bys tam nepřišla. Sama bys si třeba řekla, půl sedmí, že jo, proč se tady budu takhle to. Ale v té skupině se prostě trénuje daleko líp a to je tam obrovský know-how jejich, jo, že prostě oni makají za jako tým. Čiže to je také cítilné asi, že my tu vlastně, hej, trénujeme většinou sami, alebo vlastně ty trénuješ teda sám? Já vlastně jako trénuju sám, protože jako říkám, no, když se to vezme tady v České republice, tak nejlepší běžci Jirka Homoláč je z Brna,
Vítek Pavlišta je z Liberce, Peťa Pechek je prostě z Prahy, já jsem z Budějic, Čurda je dobře tady Prachadice, ale ten má trošku jinačí životní styl. A my jsme jako rozesetí po té republice a není tam takový to, že bychom prostě jeli na společně na soustředí. Prostě každý máme svýho trenéra, to je taky další problém, že jo, každý jede to svý. Já teda mám stejného trenéra jako Jirka, Roberta Štefka, takže tam je to jako lepší, že když třeba jsme spolu byli loni v Livinu, tak jsme hodně spolu odtrénovali a bylo to znát na těch výsledcích, že najednou prostě mě to ideá, jemu to dá taky, samozřejmě on je trošku ještě furt jinde, ale pomůžem si navzájem a je to prostě znát, no, než když člověk trénuje sám. Jako. Myslím si, že na Slovensku je to hodně podobný, tam vlastně máte Tibora Sahajdu, nejlepšího maratonce, ale ten taky trénuje prostě sám, jako, no, a to prostě, to je potom těžký. No. Ja budem sa pýtať možno ako laik, hej, ako nie som úplne v tom bežeckom svete doma, ale teda Jirka Homoláč je asi teraz o niečo lepšie ako ty, ak to tak dobre chápem, ale máte rovnakého trénera, čiže ten tréningový princíp tam je rovnaký, ale mňa zaujíma, že ako je možné, alebo prečo je on rýchlejší, alebo v čom ty vidíš, kde musíš ty zamakať, aby si sa ďalej posunul? Tak první věc, co je, když já jsem začínal s běháním, tak v roce 2012 jsem běžel půlmaraton za hodinu 30, jo. A Jirka Homoláč už ho tehdy byl schopný běžet za 1.4, jo. Už ho tehdy měl. Takže to už je vlastně jakoby ten první rozdíl, jo. Že on už běhal v roce 2010 půlku za 1.8 třeba, jo. Takže já jsem tu chvíli ještě ani neběhal, takže já jakoby vlastně jsem od něj ještě hrozně daleko, co se týče naběhaných kilometrů. Jo. Samozřejmě se k němu nějakým způsobem přibližuju, ale furt je to ještě jiný level. Jo. Jediný, kde si třeba na něj můžu trochu věřit, je třeba maraton, protože maraton je fakt jako nevyzpytatelný a tam se může stát opravdu cokoliv. On samozřejmě je schopný běžet 2.14, 2.13, což je pro mě úplně jiná dimenze, ale může mu se stát cokoliv a já jsem za těch 2.20 schopný běžet. Jo. Takže ten rozdíl mezi mnou a Jirkou je prostě v tom, že on je jinde s naběhanýma kilometra, má daleko víc zkušeností, má víc závodů odběhnutých a i když on sám říká, že začal taky s běháním relativně pozdě, tak on ještě jakoby to nějak tak jakoby stihnul, že má tu 1500 třeba dejme tomu za ty 4 minuty, jo. Což je, no, má dokonce 356, si myslím, no, což je jako fakt jako slušný výkon. Na vytrvalce, na mílaře je to bída, ale jde o to, že už tam má nějakou tu rezervní jako ten rezervuár prostě, jako rychlosti, jo. To já nemám. Já prostě 1500 dám za nějakých 4.10 a to je prostě daleko. No to je to, co nám můj trenér i třeba říká, jo. Robert Štefko prostě, nebo takhle, když se člověk podívá, když byl středisko vrcholového sportu třeba dřív, nebo když se dřív běhalo, jakože Československo bylo fakt jako hodně na vysoké úrovni, tak všichni ty běžci měli 15, prostě 3.36 a nebo prostě po 3.40. A tím, že tohle běhali jako mládežníci, tak postupem se přesouvali s postupem věku na delší a delší tratě, pak běhali trojku, pětku, desítku, půlmaraton a někdy na sklonku kariéry, třeba v těch 35 letech, běželi svůj první maraton třeba, jo. Ale byli schopní díky té své historii běžet jako třeba Robert Štefko 2.9, jo. A dneska to není prostě možný, protože my tu historii nemáme. My jako to přeskočíme, jo. Když běžet začne klidně ve 20 letech, jakože já jich znám hodně, těch kluků, a snažím se jim to, mám dokonce i ve své skupině, jako jo, asi 3 běžce, který si před týdnem dali osobáky na půlmaratony, byli nadšený, ale jde o to, že oni přeskočili tu atletickou část vlastně. No. Oni by měli teď ve svých 20 letech běhat právě, že ty krátký, ale ona je to nebaví. Jo. Prostě všichni baví teď aktuálně to, co je aktuální, že jo. A to je prostě půlmaraton, ranček a tohle z toho, jo. Prostě, ale ne atletika. Jo. Když prostě bude běhat 1500 tamhle na dráze, jako není to takový zrušo, jako nějaký tamhle nebo horský běh, nebo prostě nějaký půlmaraton, kde je 10 000 lidí. To je jakoby ten problém. Myslíš si, že to je akože len teraz a dnešný boom? Taký, že ten polmaracon sa stal takým lákadlom? Že je to len teraz, touto dobou? Lebo akože nemyslím si, že pred napríklad 5 rokmi to tak bolo, alebo aspoň ja som to tak nevnímala, že vtedy nebolo okolo toho taký hype.
No, nebyl, no, tak určitě udělal hodně moc udělal Karol Capalbo, že jo, Ital, který prostě přijel s bláznivou myšlenkou do Čech, že tady udělá prostě největší maraton a ona se mu to prostě povedlo, udělal tady značku Ranček a díky tomu rozběhal de facto celý Česko a já si troufnu říct, že i na základě toho rozběhal i celou Evropu, protože k nám se sjíždí do Prahy jako hodně běžci z ciziny, co jsem koukal na nějaký statistiky, tak loni pražský půlmaraton běželo snad ze 40% jenom cizinci, jako, což na číslovce 9000 nebo 8000 účastníků je fakt masakr. A takže si myslím, jako, že lidi hledali právě něco jako, jo, když se teď jako slýchám i v té práci, co pracuju, tak lidi jsou hrozně, se cítí jako uznaný, když uběhnou půlmaraton. No, když prostě někdo běží 5 kilometrů nebo prostě nějakou 15-stovku, dejme tomu, tak to není takový, to nemá ty grády. Když to ten půlmaraton, maraton, to je prostě fakt výkon. No, takže to si myslím, že je ono. No. A zase není jedno, ako ho zabehneš, hej? Presne, že vieš zabehnúť maratón za 4 hodiny, teda, alebo za 6, za 4, aj za menej, hej? Čiže, častokrát to není len o tom to zabehnúť. Ano, ale no, ako? Ako, presne tak. A taky dřív se nebiehal půlmaraton, maraton, jo? Taky ty běžci, co běhali fakt vrcholově v éře právě, že nikdy třeba toho Roberta Štefka spíš ještě dál, tak se vůbec tyhle závody neběhaly, takže třeba Zátopek půlmaraton nikdy neběžel, že? Ten prostě běhali se 20-kilometrový závody a 25-ky, takže jakoby to zase s postupem všechno změnilo a ten půlmaraton je právě dobrý v tom, že prostě to tělo, jak jsem říkal možná na začátku, že ho to prostě tolik nezrujnuje, no. No, že člověk odběhne půlmaraton, když to běžíš třeba ten PEM 5.40 nebo takhle, tak to máš nějaký 2 hodiny a dá se to. Když běžíš ten PEM 5.40 maraton, že, tak to už je 4-hodinová zátěž a to už další den fakt jako pocítíš. Když to, ten půlmaraton se dá běžet klidně každý týden de facto, jo? Se na to dá vyregenerovat, jo? Ale na maraton fakt ne. Ja sa teraz usmievam, lebo taký insight, ja zajtra bežím mojich prvých 20 kilometrov, takže úplnou náhodou sa mi podarilo ťa teraz odchytiť, tak sa ťa potom popýtam na nejaké veci, ale to je to napríklad, že ja som bežec na krátke trate, že ja som nikdy nebola schopná, ja som si ani nevedela predstaviť, že budem bežať viac ako 10, hej, že to bolo pre mňa to, že behám zle, behala som zle, všetko zle je druhá vec, ale že reálne si človek nevedel predstaviť behať tak dlho. A vlastne teraz, jak sa mi trošku zmenil mindset a dostaneš sa možno do tej dobrej komunity tých ľudí, aj vlastne v mojom triatlon týme, aj tým, že vlastne váš sledujem a tak, tak som si zabehla 12-ku, 15-ku, zajtra idem 19, že vlastne postupne to navyšujem a teším sa na to. Vieš, že je to iné, no. Ale zase není to o tom teraz, že odbehnúť hneď maratón, len proste posúvať sa nejako, no. A o tom to ako je, ja sa to snažím i tým bežcom štepovať, když se mnou třeba začínají, trpělivost, to je proste na tom běhání to hlavní, jo, bejt trpělivej a nikam nechvátat a ona to přijde, jako, jo. Já mám fakt kluky, který třeba uběhli kilometr a kaput, že jo, a teď už běhají půl maratony, jo, to je prostě. Nebo že mi říkal, že nikdy nepoběží půlmaraton, prostě není blázen, jako prostě maxima je 50 kilometrů, ale člověk přesně vstoupí do té komunity, pozná lidi, zajde na nějaký trénink společný a teď najednou prostě se začne s nima notovat, rozumět a už po tom jako 20 kilometrů už to není tak jako nereálná představa, odběhne si pár půlmaratonu, pak si řekne tu, tak zkusí maraton a to tam z toho. Takže jako fakt trpělivě a hlavně jako pomalinku rozvíjet, aby si to tělo na to navyklo a ona to pak přijde potom jako samo, no. Sama se na to jako i nastavíš třeba, že prostě už budeš připravená na tyhle další tratě a právě, že to je fakt jako, já jako obdivuju třeba, jako víš se, co běhají na dráze, jo, já prostě bych to fakt jako nedával, já prostě, když si vezmu, který trénink mě baví víc, jestli prostě třeba to, co jsem měl dneska, nějaký tempovej půlmaraton, co jsem šel, nebo nějaký 400 na dráze, v nějakým prostě rychlým tempu, tak prostě si vyberu spíš ten tempový půlmaraton, protože prostě mě to baví jako víc. Člověk běží v přírodě, jo, tam běžíš na dráze, jenom kroužíš dokola, jo, takže tam je to běhání krásný, jo. Já to říkám jako, že dnešní doba, ikor, jak je vlastně ten virus tady, tak je skvělá na to běhání, protože nikdo ti to vlastně jako de facto nemůže vzít. Ty můžeš běhat kdekoliv, nepotřebuješ tomu vůbec nic, jo, můžeš běhat klidně sama v lese a
je to prostě skvělý, jako no, to běhání. Když to nám s jinýma sportama vystřeba plavci, že jo, ty jsou teď úplně jako špatně na to. Takže to běhání je prostě pecka. No, akože aj triatlonisti sú celkom smutnúčky, musím povedať. No, všetko musí. Ale... Jan Frodeno třeba ukázal, že když človek môže, tak dokáže si i Ironmana dát ako v domácích podmínkach, což som sledoval naposledným úžasem, neskutečný. Ale jo, je to tak, no, i triatlonisti teď taky, no. Ty si nikdy nerozmýšľal nad tým, že by si skúsil triatlon? Určitě jsem to i zkusil jednou, zkoušel jsem krátký triatlon, protože vlastně já jsem, když jsem byl v Keni po třetí a strávil jsem na těch 5 měsíců, tak já jsem se vlastně vrátil zraněný. Měl jsem vlastně partální fasci, musel jsem jít potom na operaci, zdal jsem svůj první závod, tehdy jako slzák byl takový nepříjemný. A tam, jakoby, když jsem měl tu rekonvalescenci, tak jsem hodně plaval, fakt jsem plaval neskutečným objemy, já jsem jako v tomhle tom hrozný masochista a když prostě jako něco dělám, tak mám rád právě to dělat jako, jako fakt na maximum, takže jsem jako fakt plaval, nevím, 3-4-5 kilometrů, prostě trochu si říct, skoro zbytečně jako, jo, ale tady měl jsem nějakou jako teda něco naplaváno a i naježdí na kole, protože plavání a kolo je prostě na tu achilovku v pohodě a no a pak, když už jsem byl jako na konci toho, že už jsem mohl i běhat, tak jsem si řekl, že zkusím nějaký triatlon a zkusil jsem teda ten nejkratší a hrozně mě to bavilo, bylo to fakt jako super, protože já jsem vlastně tehdy odplaval v rybníku jako poslední, jsem vlezl, protože jsem vlastně tehdy neměl vůbec zkušenost s plaváním ve skupině, takže já jsem do toho skočil, do toho rybníka, všichni mě pokopali, jo, já, a byl jsem z toho úplně jako špatnej. Takže jsem fakt vylezl snad, na nás startoval asi 150, já vylezl snad nějaký 140, nevím, prostě hrozně vzadu. Na kole jsem to nějak extra sjel, to tehdy se jelo nějakých 40 kilometrů, nebo nevím kolik to. Sjel jsem to, no a pak na tom běhu jsem to všechno stáhl a ten závod jsem vyhrál. A to prostě, to prostě já jsem jako nevěřil svým očím, jak to bylo prostě skvělý, že já jsem běžel tam 5 kilometrů a on to samozřejmě byl nějaký lokální pohár, jo. Nebyl to nějaký velký závod, jo, takže samozřejmě tam byly ty rozdíly velikánský. Ale mě to hrozně bavilo v tom, jak ta každá disciplína je jiná, ale když jsem ten trénink zkoušel chvilku, tak prostě je to fakt hrozně náročný na čas a já jsem prostě bídnej plavec, já prostě jako fakt plavání neumím, ale jako neříkám, že do budoucna, až já skončím s tím běháním, co dělám teď, tak určitě mě to hrozně láká. Už jenom to, že vlastně jak pracuji v TriExpertu, to je vlastně firma, která se primárně zaměřuje i na triatlon, máme v Praze největší pobočku, snad v Evropě jsem slyšel, co se týče triatlonový speciálky. Takže mám k tomu i dobrý jako podmínky a i můj zaměstnavatel mě do toho i chvilku tlačil, abych to šel dělat, jo. Takže jsme se zatím domluvili, že budu běhat za TriExpert v rámci jenom běhání a třeba postupem času přejdu i na ten triatlon. Takže určitě mě to láká, jako je to fakt krásný sport. Ale nejsou tam Afričani, takže jako tam prostě je to jiný, jo. Tady prostě já vím, že když se postavím na start závodu, tak jakmile jsou tam černý, tak já prostě nemůžu vyhrát. To se prostě nemůže. Se nestane. No ja som videla, že ty, keď si bajkoval, tak si išiel bicyklom do Chorvátska. Len tak? To je práve, to sa mne charakterizuje, že ja proste, když dělám tyhle věci, tak ja proste to dělám v tomhle tom stylu. Takže proto ja potrebujem mít trenéra, jo. Proste ja, akmile nemám trenéra, proto si hrozně vážim toho, že mě Robert trénuje, protože mě drží ako zkrátka nejakým spôsobem. Proste napíše mi plán a jeho odběhám. Ale tehdy som měl volnou ruku. A mohl jsem si de facto dělat, co jsem chtěl a my jsme s rodičema plánovali prostě, že pojedeme na dovolenou k moři a můj sen už vlastně od dětství bylo dostat se tam jako po svých nějakým způsobem, jo, takže hned jak se ta možnost naskytla, tak jsem rodičům prostě sdělil, že prostě pojedu na kole, oni na mě koukali jak na vejra, jsem se nezbláznil, ale jako podpořili mě, řekli teda OK, tak sám sejdeme, no já jsem vyrazil s dvoudenním předstihem a prostě bylo to skvělý, jako doporučuji každému, člověk opravdu si posune svoji mentální nastavení, protože se tam šáhne dost na dno, když jede pak přes ty Alpy, kde fakt jsou kopce a tohle, takže jako byla to velká zkušenost a jsem za ní hrozně rád a bylo to fakt fajn, no, jako. Kolik jsi to trvalo? Tyjo, jel jsem to. To je taky další věc, že já jako moc nedokážu jít jako nějak volně, takže já jsem to jako jel hodně svižně, nebo jako nějak extra teda úplně, ale myslím si, že mi to zabralo
na jako dva dny jsem to jel, prostě jsem jel vlastně dopoledne i odpoledne. Za první den jsem tuším, že najel 320 kilometrů, vlastně bylo to s jednou zastávkou na oběd. A druhý den jsem měl těch zbylejch 290 a tam už jsem to dal s většíma přestávkama, protože tam byly ty slovenské Alpy, ale dohromady to bylo asi nějakých 22 hodin nebo nějak takhle. Čistý čas jako na kole, ale prostě jel jsem to dva dny, no. Ale spal jsi někde, hej? Prosím? Že spal jsi někde. Jo, spal jsem, měl jsem jako naplánovaný, proto jsem si to jako tu trasu rozdělil na půl s tím, že první den jsem chtěl vůbec jakoby delší, vzdálenost, aby mě to psychicky na tu druhou, abych prostě, že jedu prostě menší vzdálenost, jo. Tady jsem měl místo, kde jsem, jako neměl jsem tam domluvený hotel, ale věděl jsem, že tam něco je, tak jsem pak přijel a musel jsem to tam hledat, ale přespal jsem, no a bylo super, že přesně, no, jako potkal jsem nějaký cyklisty na místě, se kterýma jsem jel a tohle, takže mi aspoň pomohli, bylo i dobrý počasí. Jel jsem fakt na lehko, neměl jsem sebou vůbec nic, měl jsem fakt jenom prostě malou bačničku na kole a dokonce jsem to dal i jako sdílený do připojení na GPSku, jakože mě lidi mohli sledovat, což bylo taky fajn, když jsem třeba šlapal do nějakého kopce v Alpách, tak jsem jel jak šnek a lidi mi napsali, co se tady flákám, ať trochu šlápnu do pedálu. Dobré. To bylo fajn, že se to takhle dalo i spojit, no ale zpátky už potom nebyla ta motivace jako už jet, no, takže zpátky jsem už jel s rodičema a pamatuju si, že jsem tehdy udělal fakt jako chybu, měl jsem možná jet zpátky, protože jak člověk jede přes ty dálnice a ty tam jsou ty fronty a tohle teď čeká v tom autě a je z toho skoro víc zničený, než kdybych jel na tom kole. Jako. Ty stále si mohl vysadnout a jíst, ne? Či? Mohl jsem, no, ale to už by nebylo to, no. Dobre, no, ale tak akože beh je stále priorita a veľa ľudí samozrejme zaujímal tvoj tréning, ale mňa ešte nezaujímavá úplne, že konkrétne, hej, nehovor Roberta Štefka úplne know-how, prosím ťa, ale možno, že ako sa ten tréning u teba zmenil, alebo ako ty vnímaš tie zmeny, ktoré tebe najviac pomohli od vtedy, keď si bol ten hobík, ako keď si teraz už ten hobík wannabe professional. Tak ja vlastne, akoby, když som začal s běháním, což bol v tom roce 2011, tak som běhal teda u Petra Bajenského, to bol vlastne, jeho manželka mě trénovala jako dítě v té sportovní třídě a proto jsem vlastně ho i oslovil a on mě hrozně dal, takže já jsem u něj vlastně byl dobrých 6-7 let a naučil mě toho fakt hrozně moc, naučil mě disciplíny, to on jako fakt hodně umí, když jsem s ním jezdil na soustředění, tak on tam měl hodně mládežníků a bylo vidět, že ty děti od něj odchází s jistou právě tou disciplínou a to si myslím, že ta atletika krásně dá, jo, že prostě fakt ty děti dá jim to hodně do života prostě a to on uměl předat a mně se to hrozně líbilo. Jenomže postupem času, já už jsem jakoby, jak jsem u něj byl dlouho, ona fakt jako 7 let spolupracovat s jedním trenérem je fakt dost, ještě když se člověk s ním vídá dvakrát týdně na trénincích a hlavně je tam jako i v té skupině nejstarší a musí dodržovat nějaký pravidla, já už jsem ho prostě dospělej, tak už jsem prostě hledal něco novýho a líbilo se mi hrozně moc, jak trénuje Jirka Homoláč a že prostě měl toho Roberta Štefka a líbilo se mi ty jeho tréninky, co prostě běhá, jo, prostě, protože každý trenér je trošku specifický a každý uznává nějaký jiný tréninkový metody a já už jsem se moc jakoby nestotožňoval s těma metodama, protože už jsem vlastně tehdy už byl i v Keni a viděl jsem, že svět trénuje prostě fakt jinak a hodně podobně právě tréninkům Roberta Štefka. A takže tehdy jsem ho oslovil na Príglu na závodě, jestli bychom se jako nemohli domluvit, že bych byl hrozně moc šťastný, protože vlastně Robert Štefko je můj vzor běžecký, protože to, co dokázal, je neskutečný, četl jsem o něm knížku krásnou a on souhlasil, ale řekl, že samozřejmě ať si vyřeším jako nejdřív primárně toho svého současného trenéra, aby jsme se jako nerozešli ve zlým, já jsem mu to všechno samozřejmě sdělil a přešel jsem k tomu Robertovi a to bylo jak kdybych, nevím, no, vlastně úplně najednou změna o 180 stupňů. Vlastně tam je vidět, že prostě, že můj bývalý trenér byl primárně mílař, nebo běhal 800, jo, a nikdy neběhal maraton, respektive jako nestudoval to, nebo nemá s tím zkušenosti. Kdežto Robert prostě byl vrcholový maratonec a vytrvalec a má obrovské zkušenosti a to je v tomhle tom prostředí hrozně důležitý, protože běžci, vytrvalci jsou takový jako samotáři a oni potřebují prostě de facto jenom tréninkový plán a ten musí být správně postavený. A Robert hrozně těží ze své historie
a ty tréninky mají fakt hlavu a patu a je vidět, že to k něčemu směřuje. Akord ještě hlavně, když ti on řekne něco, tak ty to poslechneš, protože prostě ho uznáváš a ten člověk ti hodně dává, takže já jsem byl hodně disciplinovaný a poslouchal jsem ho a díky tomu najednou jsem se mohl posunout dál. No, prostě jsem najednou začal běhat víc tempový běhy, to jsem u svého předchozího trenéra moc neběhal, kopce víc, dlouhý souvislý běhy s svižnějším tempem a najednou mě to prostě to tělo úplně dostalo nový impuls a já začal prostě běhat daleko lepší výkony, no. Takže jsem byl za to hrozně rád a jsem za to rád i teď, no. Čiže máš to asi klasicky rozdělané v tom týždni, dajme tomu, že je tam určitě nějaký tempový běh, určitě tam máš nějaký dlhý běh, máš aj nějaké šprinty, alebo teda na zlepšenie rýchlosti len tie tempové? Tak ona záleží, v jaký části přípravy vždycky ten běžec je, nebo jaký jsem. Takže my to máme tu sezonu vlastně rozdělenou tak, že zima se prostě maká objem a pak se to postupně zkvalitňuje a de facto v dubnu, březnu začínají první závody, takže tam už je ta kvalita daleko vyšší a proto je vlastně i důležitý pro nás jet do té Afriky, protože vy samozřejmě na Slovensku máte super ty Tatry, jo, to je skvělý, že tam máte vysokohorský prostředí, ale furt je to 1800 nad mořem a je tam zima, že jo. To my tady nemáme. My tady máme prostě v té Kenii je teplo, je tam prostě furt každý den azuro a to ti dá taky hodně na ty podmínky. No a takže začíná se jakoby de facto fakt od začátku. Já prostě přijedu na to soustředění a Robert mi tam napíše třeba tempovej běh plásnu po 4:10 a já to třeba teď běhám v rámci klusu, jako volnýho, jo? Že prostě jdu po 4:10 jenom jako klus. A on mi to tam, ale on ví, proč to tam dává, protože ta příprava je dlouhá. Ta příprava bude třeba 3-4 měsíce pak jako systematicky směřovat k vrcholu a ty nemůžeš začít běhat hned na tom, na čem jsi skončila, jo? Jako, že bych... Jo, já jsem třeba ještě 14 dní předtím odběhal ten páč třeba za 3:40, jo? Ale ne, musí se to udělat, za sezonu se udělá tlustá čára a jde se od začátku. Takže pěkně postupně, jo, a ty tempáče se každý týden zkvalitňujou, oni většinou bývají ob týden, teda je tam mám, nemám je tam úplně pravidelně, každý týden. A do toho samozřejmě ty dlouhé souvislé běhy, tam se taky prodlužuje vzdálenost, každý měsíc se třeba přidává, jo, že začínám třeba na 20 a končím třeba potom na 35 kilometrech klidně, záleží na co se připravuji, se připravuji na maraton, tak je to těch 35. Hodně kopce, jo, ty se taky zkvalitňujou a no a potom třeba dejme tomu v tom únoru, spíš v tom březnu se to trošku opustí a začne se běhat víc na dráze, nějaký krátký úseky, 400, 800 a už jako v relativně svižným tempu, dejme tomu v tempu 10, 5 a i 3. No a pak se přijde, pak už je tam vlastně ten poslední třeba 10 dní a to už se spíš jenom odpočívá a připravuje se na ten závod, jo. Takže je to o té struktuře toho tréninku a to je právě to, co je to know-how, jo, toho trenéra, nebo ona to, jako dneska už se to dá vystudovat, ale člověk jako, já když to sedu u těch svých běžců, tak oni jsou v tomhle tom prostě netrpěliví, jako, no a ne, chtějí prostě furt běhat rychle, no, a to, já říkám prostě jednoduchá věc, jako, no, chceš běhat prostě rychle, tak musíš se naučit běhat pomalu, to je základ, jo, a vybudovat si nejdřív tu obecnou vytrvalost, to je ten základní koláč a na tom potom postupně stavět, jo, takže já vlastně celou sezonu, nebo de facto půlku sezony, kdyby teď teda byla, tak já bych těžil z té přípravy v Etiopii, no. Mm-hmm. Takže jako takhle to je. Čiže teraz si v nejlepší formě, dá se povedať? Dá se to povedať. No. Před týdnem jsem běžel testovací půlmaraton a vlastně de facto v provozu sám, jenom cyklistou, jsem běžel prostě 1:08, jako to je no. Samozřejmě jako někdo by řekl, de facto mi to i řekne nějaký eliták, že prostě i mi trošku hejtovali jako ty kluci, že já jsem prostě tam predikoval, že poběžím 1:06 a běžel jsem jenom 1:08, ale oni nevidí ty podmínky, v jakých to bylo, přece jenom ten jeden problém, který já mám, vím, kde mám rezervy, jsou hlavně ve stravě, jo. Prostě ta strava u mě, tím, že jsem v té Etiopii nebo v té Keni, tak já se tam najdu na tu suprovou stravu a člověk se vrátí sem a jde do toho obchoďáku a ty tam vidí kupu těch nezdravých věcí a já si je prostě nakoupím, ty sladkosti. A já hodně jsem na sladký a
Takže já jsem se vlastně vrátil a ten testovací půlmaraton jsem běžel nějaký 21. den po návratu, protože jsem si to i tak vyčetl, že by to mělo být nejlepší, co se týče jako nastavení toho těla a Čech celkově toho těla. A trošku jsem přibral, jo, na té váze a to je taky hrozně znát. Takže jsem jako největší formě teď, dneska jsem taky ten tempáč odběhl na skvělých tepech, ale není to kde prodat, no, prostě nejsou závody a takže člověk musí jakoby vydržet, trénovat dál a proto mě by se líbilo se zase do té Etiopie vrátit a se tam trénovat, no, protože vlastně tam se to dá udržet, tady je to hrozně těžké. A říkají mi to i oni sami, ty běžci tam, že když přijedou do Evropy a stráví tady jenom 10 dní, tak nepodlehnou prostě, jo, tam na tebe to kouká na každém rohu, ten hamburger a prostě tyhle z ty věci. Kouká neříká, na hamburgu není nic špatného, my jsme ho jedli i v té Etiopii s čurdou, jo, jsme si dopřávali občas, ale musí se najít měřítko nějaký, jo, rozumný a všeho s mírou a to je prostě tady problém, no. Ja ti úplne rozumiem, ja to mám veľmi podobné s tým sladkým, takže a možno máš inak menej kil ako ja, ale tak to si to povieme potom. Ja potom ale těžký bežce, jako. Opravdu, i když to vezmu z české elity, tak s Jirkou Homláčem jsme oba dva, který jsme takový jako nejtěžší Vítě Pavlišta, ten absolutně nemá problém s váhou a má výbornou váhu na ten běh, takže on hodně z toho těží, ale my s Jirkou prostě máme problém v tom, že já třeba na sobě nemám žádný tuk, když jsem byl na nějakém tom body indexu na rozložení těla, tak já prostě fakt jako nemám žádný tuk, ale všechno mi to jde do svalu a to je prostě problém. No. Ten sval je hrozně těžký a tím, že tady hodně jim hodně bílkovin, protože dneska je všechno proteinový, že jo? Když člověk jde do krámu, tak protein je in docela a to v té Etiopii jsme prostě neměli. Jo. My jsme tam měli prostě tu stravu jejich a to bylo založené hodně na sacharidech a tady se ty sacharidy třeba zase hrozně hejtují, jo? Že prostě sacharidy jsou škodič. Ale ona zase je jaký sacharid, jo? Pokud je to komplexní sacharid, tak je to v pořádku, ale tady jich máme hrozně těch umělejch a to je právě ten problém. No, takže, a to tam prostě není k dostání, no, takže tam. Dobré, a kolko si přibral? Jakože 3 kila a to už je cítelné, hej? No, přibral jsem 2 kila a je to znát. Ona se to jako nezdá, ale fakt prostě, jako není to, furt je to ještě. Ona takhle, já jsem tehdy, když jsem začínal s běháním, tak já jsem ještě jezdil chvilku motocross, rok. A motocross je specificky v tom, že ty svaly potřebuješ. Takže já, když jsem začínal s běháním, tak jsem měl 85 kg, měřím 188 cm, takže to je taková, dejme tomu, normální váha na normálního evropského člověka, jo. Ale na ten běh je to absolutně nevhodný, takže já jsem jako za svůj první rok schodil snad 8 kg a dostal jsem se potom na nějakou váhu postupem času na 75 a tu jsem si držel neustále. A to je moje taková jakoby normální váha, se kterou nemám problém. A když potom jako najedu na nějaký nezdravý styl života, to znamená, že jsou Vánoce a hodně cukroví a tohle, tak najednou není problém přibrat zpátky se na nějakých 80 kg. No a jdu do Keni se otučnit prostě, no, když to tak řeknu. Takže z Keni vždycky nebo z Etiopie odjíždím na 72 kilech. No a ono jako 8 kg je hodně znát a potom i ty 3 kila jsou doznát, takže 72 je taková moje optimální závodní váha, ale k ní se dopracovat v Evropě je hrozně problém. No, ale jak je možné, že tolko přibereš, když vlastně tolko běháš? A tam těch kalorií, to musíš kolko zjesť těch Milky Way? To je fakt právě to, že tam dělá hrozně moc to prostředí, ta vejška nadmořská, jo, prostě tam pálíš daleko víc. Já to vidím i když třeba jdeš někde v horách, jestli třeba chodíš vysokohorskou turistiku, tak prostě když jdeš třeba do Alp, tak prostě fakt v těch 2500 metrech se dýchá daleko hůř a my tam prostě v tom spíme, že jo, a trávíme tam celý pobyt, takže to tělo se nastaví na tu výšku, ale je zvyklý furt na tu 400, na těch 400 metrů nad mořem, co třeba spíme, jo, tak v Budějovicí nebo tady u mě doma, takže tam to tělo má daleko větší energetický výdej a hlavně má svůj režim, to znamená dopoledne a odpoledne trénink, furt. A ty tréninky jsou dlouhý, intenzivní a to tělo spálí za den ohromný množství kalorií a já jsem neustále v deficitu, neustále, každý den. To prostě není schopný pokrejt to tělo, takže já tam můžu jíst fakt jako co chci a nepřiberu, jo. Ale tady samozřejmě tím, že jsme třeba v závodní sezóně, tak ty už nemůžeš trénovat dvoufázově, když ještě chodíš do práce, to prostě není možný, jo. Takže ty tréninky jsou najednou jednofázový. No a už tam najednou chybí ta jedna fáze, která ti prostě nějaký kalorie taky pomůže a ty tam najednou nemáš, takže
začneš trošku přibírat, jo, už jsi v tom plusu a když to nedokážeš korigovat, jakože já mám rád jídlo a celkově, tak prostě má to nepřibereš hned, jo, ale je to prostě postupně, na to najedeš a za 3 měsíce je to zase zpátky, no, takže Jirka Homláč to má úplně stejný, taky to říká, jakože já prostě tam jezdím i z tohohle důvodu, no, já bych si mohl dopřát třeba soustředění ve Svatém Mořici, ve Švýcarsku nebo klidně v Livinu, ale tam to není takový, tam prostě to jídlo je furt, ale v té Kenii jíme fazole, jíme tam prostě rejži, hrozně organickou stravu, no, zeleninu, tady ne, no. Tady taky, ale to, ta zelenina je hrozně chudá tady, jo, tam je vypěstovaná spole přímo. To úplně jinak chutí, určitě. Tak jakože to, že přiberáte vy bežci, tak to je možno jedna taká časť, s ktorou teda ty vidíš tú svoju nevýhodu alebo to, kde musíš ešte zabrať? No, je to moje veľká rezerva, pretože ja keď som bol v tej Kenii, tak a bol som, jednou som sa nachomejtil k nejakému měření, že tam měřili Kenianom cukr krvi a ja som bol ten, ktorý zapisoval do tabulky, takže tam sa přidalo snad asi 150 Kenianů. A já jsem viděl kompletně všechny váhy jejich, jo, jako váhy, vejšku a prostě tohle složení těla. No a tam prostě vidíš, že člověk, který má fakt jako 190 cm a on ti prostě váží 62 kilo, jako, a to je prostě, to je neuvěřitelný. Jo. Jako, on má, ten člověk je ještě vyšší než já a má prostě o 12 kilo míň než já, jo. Takže to v tom běhu je hrozně znát, ale já samozřejmě si to nemůžu dovolit, já kdybych schodil, oni mi to říkali, jako oni jsou na tu váhu taky ujetý, jo, a oni tu váhu nemají, oni to nemůžou tak často vidět, protože ji nemají u sebe, ale furt to řeší tu stravu, jo, oni jsou zvyklí běhat jak boxeři, jo, to znamená navlečený prostě, jo, běhají v nepromokavých bundách, aby se vypotili, jo, pořádně, aby ta váha byla nízká. A prostě v tom vytrvalostním sportu je ta váha prostě alfa omega celého toho běhání. Takže ty Keňani jsou dobří proto, protože jsou i lehký, jo. Oni jsou od malička tak vyvinutý, jo. Prostě oni, já když vidím svoji nohu a vidím Keňan na nohu, tak on nemá ani nohu, jako já mám ruku, jako. Oni jsou fakt prostě málo svalů a prostě tohle. A, takže ta váha je to, je to hodně znát. No dobre, a taký tvoj jedálniček teraz tu, keď dajme tomu, že ho dodržiavaš, alebo teda taký tvoj bežný deň, že máš 2 tréningy napríklad, to boli aj otázky od ľudí, tak už predbieham, lebo sa pýtali proste, že ako teda ješ doma, hej, že čo si dávaš po tréningu, aký máš obed, keď si v práci, či si varíš, alebo si to nechávaš skôr na večer. No, ja som takový, že teda asi vážim všechno sám. Mám to takový, že si moc jako nekupuju jako už hotový jídla. Jako občas si zajdu třeba na oběd někdy v práci do nějaký veganský restaurace. Já teda nejsem jako vegan, ale mám docela rád tu stravu vegetariánskou. Protože to nás naučila i dost ta Kenia, jo. Tam prostě my jsme to maso nejedli jako moc. Oni ho tam prostě i moc nejí. A myslím si, že stotožňuju se s tím, že jíst maso každý den není dobrý. Že to fakt jako zatěžuje hodně tělo, takže fakt třeba oni ho měli svátečně jenom v neděli. A, takže já se jakoby to jídlo připravu všechno sám a de facto si dělám takový ty nejjednodušší jídla, co jsou. Jako, takže obvykle snídám, mám asi 2 typy snídaní, buď to je to nějaká omeleta, jo, anebo je to prostě sladká ovesná kaše. Jo. Tohle já tyhle ty 2 snídaně si já většinou dělám a záleží, jaký trénink mám. Když mám trénink lehkej, to znamená nějaký klus, tak třeba ani nesnídám a jdu rovnou na ten trénink, protože já pracuji vlastně od 11 hodin, když se teda bavíme o režimu tady u mě doma, tak pracuji od 11 hodin, takže stávám vždycky v 6, 6 hodin. První, co vždycky jsem se teď naučil, už teď tady teda tenhle rok, dřív jsem to nedělal, ale začnu studenou sprchou, což mě hrozně doporučuju a dřív jsem to hodně jako neodsuzoval, ale byl jsem na to lenivej a prostě ostatně jsem na to lenivej teď, protože stoupnout si do té sprchy a jako pustit na sebe tu studenou je fakt jako na morál. Ale tímhle začínám a hrozně mě to nastartuje do toho dne. No, po sprše se trošku protáhnu a jdu na tu první fázi, když je to teda ten klus lehkej. Vrátím se a dám si právě tu snídani a po tréninku je to většinou fakt vždycky ta omeleta ze 3 vajec, většinou dělám a k tomu nějaký pečivo, nějakou zeleninu. A pak jdu do práce a oběd si vlastně vždycky připravím už i rovnou, když dělám si tu snídani, takže si třeba udělám v rýžovaru prostě rejži
a k tomu si vždycky dělám jako to nejlehčí, co může být, no, takže nějaký třeba kuře, teda krutí maso třeba na kostičky, prostě si nakrájem orestu to se zeleninou a dám si to do nějaký krabičky a vezmu si to s sebou do práce a tam to prostě s ním, no. A tím, že mám vlastně jakoby tu první fázi, tak tu svačinu už tam žádnou nedávám a dávám ji spíš až v práci, jakoby po obědě před druhou fází, když ji mám, když mám, že většinou, když mám jakoby klusy, tak si dávám jakoby dva v tom dni. Když mám kvalitní trénink, tak většinou jenom jeden. A takže svačina, no a pak po práci, buď to mám nějaký trénink s nějakýma lidma, nebo se svojí skupinou běžeckou, takže tu odtrénuju. Buď to dám nějakou regeneraci sám do sauny, nebo mám svoje nějaké regenerační pomůcky, jako kalhoty, lymfodrenáž a takovýhle blbosti. A tohle, no a pak si udělám večeři a to je de facto taky hodně totožná, nějaký těstoviny s rajčatou omáčkou a s toastem třeba. A k tomu nějakou mozzarellu třeba, nebo nějaký parmazán si dávám a tohle. Takže to jsem se jako hodně naučil. A když je ten trénink jako těžší, tak stávám stejně, akorát se nasnídám hned po té sprše. To většinou snídám před těžkým tréninkem vždycky ovesnou kaši, to moc tu omeletu si nedávám, protože prostě spíš primárně jako sacharidy, protože si do těch zásob i budu šahat, jo, když mám ten těžký trénink. Takže úplně jednoduše, dřív jsem teda byl hrozný jako prasa, když to tak řeknu s prominutím, že jsem si kupoval ty M-ko křupavý mysli, takový to hodně nezdravý a o to jsem, hodně mi trvalo dlouho, než jsem si to na to odvykl, že jsem fakt jako, mi to hrozně chutnalo, hlavně ty čokoládový, že jo, a takže jsem si na ně musel odvyknout a teď už jsem si teda naučil, jsem za to hrozně rád a dost mi dala i ta Kenya, protože tam jsem to neměl a naučil jsem si prostě dělat klasický porridge, oni tomu říkají, že jo, prostě ovesní vločky s horkou vodou povařit a pak si do toho přidám nějaký věci, oříšky, nějaký chia semínka, med a nějaký banán třeba ještě. A tohle posínám před tréninkem. No a skončí trénink. Ten trvá většinou tak hodinu a půl, takže vždycky jsem tak do nějakých těch 9 doma a hned do sebe kopnu nějaký protein s mlíkem a vodou a s banánem si rozmixu, to vypiju. A je to vlastně jako svačina po tréninku a pak si lezu do kalhot, do těch lymfodrenážních. Jo, no, takže já to jako, to je za mě úplně nejlepší pomůcka, jo, já jsem jako, samozřejmě bych radši masáž nějakou, že jo, ale maséra prostě tady nemám k dispozici, taky nic jsme měli neustále, ale tady prostě to není možný, takže si vezu do těch kalhot a ty kalhoty se o to postarají sami, jo, prostě ty tam dělají ten tlak a je to super. No a to mám nějakou hodinku čas takhle regenerovat do těch 10 a pak se seberu a jdu pěšky do práce, no, mám to asi kiláka půl, nebo jedu autobusem, záleží, jak jsem zničený z toho tréninku, no a zase od 11 do 6 jde v práci a tam si vlastně jakoby většinou, když mám teda ten těžký trénink, tak si většinou chodím do té restaurace veganský, tam co mám kousek na nějaký jídlo a dám si spíš pak nějakou svačinu a po tréninku, teda po práci zase nějaký trénink s lidma, anebo jdu domů, nebo jdu do sauny a udělám se večeři zase špagety. Mm-hmm. Já jsem hodně na ty těžké teda, no, ale jako nejsem nějaký člověk, který by si extra vyvažoval úplně jako, že by dělal nějaký složitý jídla, nějak tohle, snažím se dělat takový ty nejjednodušší a docela mě to jako i baví si takhle sám vařit. A i docela to potom využívají kluci, když jsme spolu na soustředění a tohle, tak já jsem prostě ten, který vaří. No. Takže tě trošku zneužívají, ale iba trochu. Ale ona se to vždycky vykompenzuje a pak nemusím jít nádobí, takže je to jako... Okay. Máme vždycky jako rozdělený třeba s Čurdou, když jsme takhle byli v té Keni nebo v té Etiopii, tak já prostě vařím a Čurda mě nádobí, takže super. Čurda. No mene, ja keby som vás poznala, vieš, už roky, ja už fakt na tých videách som si, proste úplne som si to išla, ale vieš čo, mne to príde tak, že možno čím viac sa ten človek venuje tomu športu, tak tým možno to jedlo si robí, alebo je pre neho jednoduchšie a že skôr to bere, vieš, ako palivo a nesnaží sa to prekombinovávať, ako naopak napríklad proste instagramové, napríklad dievčatá, ktoré dokážu urobiť avokádovú tekvicovú kocku, vieš, úplne prekombinovaný proste jedlo, no, a proste vy na to nemáte čas a ani energiu, ani sa ti to nechce, že chceš dať tomu telu tie prirodzené jednoduché veci. Presne tak, proto ja sa to ako snažím, aby to bolo fakt ako co nejrychlejší. Teď
třeba i hodně využívám ten parní hrnec, nebo něco, to je takový třípatrovej, dáš tam prostě rejži, rybu, zeleninu a nice. Tou páru se to samo udělá, dáš tam časovač a je to hotový, nebo do trouby si dám prostě orestovat brambory a k tomu dám i nějakou zeleninu, nebo tohle, udělá se to samo, jako, prostě já mezi tím si můžu dělat, co chci a tohle, ale samozřejmě pak tam mám vždycky po tom tréninku je člověk jako hodně grogy, že jo, takže si dá tu stravu a má chuť na něco sladkého, že jo, takže a to je právě ten problém, že tady v Evropě vždycky já když jdu do toho Alberta si něco koupit, že jo, nebo tohle, tak do toho košíku vždycky přihodím třeba Ben & Jerry zmrzlinu a nebo prostě nějaký jiný třeba z Actinu si hodně objednám, nějaký sušenky tam dělají. Jsou sice zdravější, ale furt je to prostě energetický jídlo a kalorický. A to, takže to jako odčas po tréninku vždycky si dám. Čurda zase ten je třeba odlišný, ten zase hodně pije kolu, takže ten je schopný fakt jako za den, jako neskutečný, vypít 3-4 litry koly. Jako. Wow. On to jako kompenzuje tímhle s tím, že já mám třeba jako hodně na sladký čokoláda a tohle z toho Čurda je spíš na ty chipsy a na tu pizzu a na tu kolu. A, jo, takže, ale jako množství koly, který on vypije, je naprosto neuvěřitelný. To i v té Etiopii, mi to možná nevím, jestli to bylo v tom běžci Keni taky vidět, jak tam tu kolu pije, ale asi ne tolik. Ale tady teď v tom dokumentu, co budeme točit, nebo co stříháme o té Etiopii, tak tam je to hodně vidět. I jak oni, ty lidi sami se tomu diví, že on je schopný tolik toho vypít. Jako, vlastně, takže. Ale jako samozřejmě, jako Coca-Cola je super jako pro běžce, jo, jako pak musím říct, že i oni to ví, ale oni si ji nemůžou dovolit, protože je drahá, že jo, ale je to skvělej energetický nápoj po nějakým dlouhým běhu, jo, prostě to je super a jako pak Keniani říkají, jejich hláška je prostě sugar is power a to je prostě, to je to, čeho se hodně běžců bojí, jako jo, ten cukr, jo, že hodně něco někde vidí, že tohle to tak si radši po tréninku nic nedají, nebo tohle a to je chyba, jako tam prostě ta Coca-Cola vůbec není špatná, ale nesmí se pít jako furt, no. Tak tam už ide o ten tvoj mikrobiom a potom, jak to vyzerá tam vnútri, hej, to už je iná vec. Jo, ako je to tak a říkám, ja akoby, mne hodne strava zajímá a vidím v tom veľký nedostatky a opravdu se stotožňujú s tým, že pokavať máš stravu vychytanou, tak fakt jako je to hodne veľký procento toho výkonu, jo, že ako fakt můžeš odbiehať kvalitní tréningy, ale bez kvalitní stravy si to proste nedá, jo. Mě i Robo mi i několikrát i říkal, i sám v té knižce to psal, jo, že ta strava, on ji sice tolik neřešil, ale dřív byla ta strava úplně jiná a my teď jako žijeme v době, kdy jsme takovým docela blahobytu a hodně se jako přejídáme. Jo. To. Akord ještě, když to takhle řeknu, my směřujeme k nějakému závodu, třeba k tomu pražskému půlmaratonu a člověk se drží s tou stravou a nedělá mu to problém. Není to jako, že bych se fakt jako musel nutit, jo. Já jsem byl schopný i loni fakt, když jsem se připravoval na pražský maraton, tak jsem si prostě řekl, já se vrátím z Keni a já si to budu všechno psát, co s ním, jo? Takže jsem si to fakt jako všechno házel do kalorických tabulek a fakt jsem si ten příjem držel okolo těch 2700 kalorií, abych to prostě měl. Vím, že možná pro někoho budu znít jako pošuk úplně, že si to takhle to, ale já jsem věděl, že to jídlo mám pod kontrolou a v tom závodě to bylo ohromně znát. Já jsem se dokonale na ten závod připravil a odběhl jsem ho dobře, no nicméně skončil závod a najednou jak kdyby se to takhle lusklo a úplně člověk najednou vidí všechno, ty dorty a všechno tohle, takže začalo hodně jako velký přejídání, jo. A to je u těch běžců jako naprosto normální, mají to cyklisti, mají to fakt, jo, trpí takovýma těma stavama, kdy prostě skončí nějaký vrcholný výkon a najednou se jako hodně přejde, no. Ale je tak, že přejídání, že úplně jdeš klasicky, že si nakupíš na stůl věci a ideš? Ne, alebo... To zase ne, úplně to ne. Prostě to, co jsem si dřív jako, ne jako odepíral, ale prostě zajdu si tam nějaký donut. Spíš to mám jako tak spojený s tím, aby to nějaký vypadalo, jo. Nejsem takový, že bych se úplně uzavřel doma, vyskládal to všechno na ten stůl a ty to všechno do sebe házel 5:00 přes 9:00. To ne. Je to spíš o tom, že jako ty jídla si prostě snažím se třeba i s přátelema, tak jdeme prostě nějaký donut, nebo tohle z toho, nebo nějaký palačinky, co jsem prostě si třetí nemohl dát. A nebo večer si prostě dám jenom tu zmrzlinu, jo, to Ben & Jerry, s ním třeba celý den kýbl. Ale jako není to takový, jako že bych prostě si dal tamhle snickersku, pak tamhle chipsy, pak tamhle to, zase takhle úplně jako ne. To spíš jako, furt to má hlavu a patu, ale je to trošku jako volnější, než tak řeknu.
No, dobre, ja som sa nad tým tak zamyslela, lebo tak veľa ľudí, aj mňa počúva paradoxne inak veľa žien a veľa aj bežkýň, ktorí zase majú trošku iné problémy, možno aj s týmto a s tým jedením. Takže preto bolo aj veľa otázok na tú stravu, že ako ju riešiš a čo je pre teba dôležité. A je možno dobre vidieť, že aj ty s tým máš trošku struggle, že... No, ale ako úprimne viem, že všichni bežci tú stravu řeší. Vlastne každý človek tú stravu řeší, každý řeší svoju váhu. A tam potom samozrejme je hrozne tenká hranice a u tých vytrvalostných sportovců je tá hranice hrozne tenká, jo, protože jsi fakt jako na hraně nějaký výkonnosti a když potom najednou ti to seberou, jako, nebo že prostě je nějaký zranění nebo něco, jo, co jsem třeba měl před loni, tak fakt jako ty kila jdou najednou nahoru a protože ty, ten výdej není a to, a, takže tu stravu prostě musíš řešit, jo, a mě to hodně dává aspoň v tom pochopení toho, co to jídlo aspoň obsahuje. Jo? Já si to jako myslím, že tohle by měl každý člověk znát, protože hodně, hodně lidí v tom nejsou třeba vůbec edukovaní a nemají vůbec představu, jaký je rozdíl mezi klasickým rohlíkem a nějakým cereálním rohlíkem. Proč by ho vlastně měli jíst vůbec třeba, proč by měli jíst to žitný pečivo. Ty lidi to třeba vůbec netuší a to si myslím, že by měli jako znát a v tom je důležitý jako se v tom edukovat, jako no, aby aspoň člověk věděl nutriční hodnoty toho jídla, jo, že když si prostě tam dá jednu snickersku, tak jako jo, je to dobrý, ale prostě co mu to dá, jako, když si tam nemůže dopřát de facto, nebo si může vyrobit i svoji nějakou lepší, jako, takže v tomhle to vidím jako to. Jo, no tak jakože tvoj taky nejlepší čas je z roku 2019, jak hovorím zle, tak má oprav, polmaratón, hodina 7 niečo? 42. A ja som ako hrozne šťastný za to, za tým, môže za to samozrejme i ten trenér, teda, že vlastne sa nemiel žiadnu jako stagnovací sezónu, když to tak řeknu, jo, že třeba Jirka Homoláč a nebo jiní běžci, tak si už tím, že běhají hodně let, tak prošli nějakou fázi, kdy se jim třeba jako nedařilo úplně, jo. Ale já mám vlastně jakoby tu křivku, že to jde furt nahoru, a každý rok se jako o kousíček posunu a to mě jakoby furt vnitřně motivuje, že hodně lidí se mě i ptá, co mě vlastně jako motivuje k tomu furt jako takhle běhat, nebo i rodiče, jo, a tohle a mě to jakoby, můj vnitřní motor je právě to, že furt vidím, že se jako posouvám a chci jako najít svoje ty hranice a vím, že jsem jich ještě jako nedosáhl a vidím, že to má furt smysl to, co dělám, protože i sám cítím takovou tu zpětnou vazbu od těch lidí, že třeba pro někoho může být motivací, že z čeho jsem jako začal a kde jsem a tohle to. A pak to know-how tady u nás na jihu Čech můžu předávat mezi další běžce a oni jsou jako rádi, takže mě jako i tohle z toho hodně žene dopředu. A nevím, jako kde je samozřejmě ta hrana toho, kam bych to, ale cítil jsem, že když jsem se vrátil teď z Etiopie a jako zabil jsem tréninkově 1.8, tak bych myslel, že bych si v tom závěr ten výkon ještě zase posunul dál, jako jo. Ale tak bude to zase na podzim, to nevadí. Ale jo, no, ještě se to furt posouvá, uvidíme, jak bude s tou, protože důležitý je to zdraví, jo, takže já se jako hodně, hodně snažím pečovat o to tělo a takže dopřávat kvalitní regeneraci, pak jako chodím dvakrát týdně do sauny i teď, no teď teda bych to asi neměl asi ventilovat. Víme, že nějakou soukromnou, tak v pohodě. Však no, už se tam uvolňuju opatrně. No, ale tak známý nějak jako to ten člověk. No, ale prostě ta regenerace je důležitá, protože jakmile tě jako zkazí, nebo tohle to někdo podcení nějak tu regeneraci a furt jenom trénuje a nedopřává tomu tělu dostatečný odpočinek, tak jako potom těžce dopadne. Jo? Jako ona, můj životní styl, když to řeknu, je těžký jako zkombinovat i třeba s nějakou přítelkyní, jako, jo? Protože já jsem jako nějaký přítelkyně měl holky, ale prostě ten životní styl běžce je prostě de facto hrozně monotónní, jako jo. A jenom se to točí okolo prostě běhu, jídla a spánku a teď teda i u mě v práci tady, ale já fakt jako furt chodím pravidelně spát, což je hrozně důležitý, jo. A vím, že když jsem nějakou holku měl, tak prostě najednou ti to úplně změní, jo. Ta holka má jiný rytmus, je zvyklá na něco jiného a já prostě jsem zvyklý chodit spát prostě v 10:30 a nemůžu jít spát v půlnoci, prostě jak mě to takhle párkrát udělám, tak mě to hrozně rozhodí a vím, že prostě ten spánek je nejlepší regenerace, co je, jo. Takže a ten můj životní styl je prostě nalajnovaný takhle a já z něj jako nejsem schopný teď jako ustoupit nějakým způsobem, protože mě to běhání furt táhne,
Takže já musím, jako když už bych nikoho chtěl k sobě, což mě by se to hrozně líbilo, kdyby nějaká holka byla, která by to tolerovala. která by mě třeba i vlastně jako ty jídla, co si vařím, tak tím bych, že by mě někdo vařil, tak já bych mohl odpočívat a mohl bych zase dělat něco jiného, ale to je, jako takhle to třeba funguje v té Keni, jo, prostě tam v té Africe, tam prostě tady ty ženský jsou v tomhle trošku jiný, ale tam prostě oni se starají o domácnost a jsou doslova se cítí uražený, když jako ten chlap něco dělá, jako co by neměl dělat. Jo? Ten chlap je tam prostě jenom od toho v té Africe nebo v té Keni, aby se staral o dobytek, ale ať si hlavně žije jako blahobyt, ať je hlavně furt 100% kondici. Jo? Mm. A ta žena, oni stará, jak kdyby prostě, jo, to je neuvěřitelný. To tady třeba, jako jo, nikdo to má, ale no, tam je úplně jiný nastavení těch žen, jo, než tady. Takže tak, no. Prostě. Možno, kebyže si nájdeš možno nejakú bežkyňu, vieš, keby sa vám ten program vlastne zosúladil, tak to by bolo super. No, to takhle je. Že ja som nad tým ako vlastne čistokrevne žiadnu úplne bežkyni ako nemiel. A neviem, aký to je, třeba mít ako přímo bežkyni, ale vím, že třeba ten Jirka jednu chvíli, nebo vlastne dlouho, měl bežkyni a ona sa to potom ako taky hádá, jo. Ona taky chce jako jo, výkonnost, ale každý má svý. Jo. Já si myslím, že jako, třeba na to tlačí, má to nějaký sem přijde, ale určitě by se mi líbila nějaká sportovkyně, protože se zjistí, že když člověk do toho není jako zapálený nebo nějakým způsobem ten sport neprovozuje, tak ty dva si prostě rozumět nebudou. A si představ, že by si byl ještě triatlonista, tak to by si už vůbec nemal čas. Víš, že to je jako fakt velký obdiv triatlonistům, co i vlastně náš šéf triexpertu je jako triatlonista a to jako, má tak obrovský tolerantní manželku, že to úplně, no, jako to si nedovedu představit, protože tam vlastně má, že jo, plavecký trénink, cyklistický trénink, to jsou všechno tréninky, které trvají mnoho hodin. V tomto běhání si myslím, že je skvělý, jo, protože to trénink trvá maximálně 2 hodiny, jako. Když to cyklistický trénink, to je v řádu hodin, jako, takže to samozřejmě. No. Ja som taký hobbyk triatlonista, takže môj priateľ ma vyhadzuje von, že chod trénovať a ja nejdem, čiže ja som taký opak. Ale tuto sa ľudia, okej, regeneráciu sa pýtali, to si povedal, že spánok, potom máš, hej, sauny a takéto veci, masaže, aj keď teraz sa to moc nedá, ale ja som videla aj v tej Keni, tam, jak vám po tých lítkach prechádzali, to... Ale ako v tej Keni a Etiópii masáže, to je prostě neuvěřitelný, to jako hodně masérů evropských by se mělo co učit, jako, protože oni opravdu jsou v tom jako fakt geniální a ta masáž samozřejmě jako není vůbec nějak jako příjemná, jako že by se tam jako usla, je to fakt jako náročný a dost bolestivý, ale tím, že jsme to tam měli fakt 2x týdně, 3x týdně někdy a fakt jako pravidelně, tak to bylo znát, že to tělo jak to chce tu masáž a cítí se po ní fakt jako fresh. Tady to najednou nemám. A je to i znát. Ty nohy jsou těžký po tom tréninku a ten spánek to sice jako dá, ale prostě ta masáž jako je hodně důležitá. No a takže snažím se, já jako by moc jsem lenivý trošku na ten stretching, jo, jako prostě to já prostě moc nedělám. High five. Já těž. No, ale dneska už je dobrá doba v tom, že se to dá dost jako nahradit, jo, takže používám Compex, to jsou takový svalový stimulátor na nohy, takový sondy, který se na ty nohy dají a oni se o to starají sami skoro už. A ty kalhoty, to je úplně geniální věc. Jako. Prostě člověk, když má těžký nohy, vleze do nich, tak vyleze jak nový člověk. No. Takže to jako vlastně vzniklo to v triatlonu, že tam to používají nejvíc ty triatlonisti, tyhle kaťata a přenese se to na ten běh a už to má i dost česká špička. Myslím si, že tehdy dokonce mě i s tím seznámil jako první Tibor Sahajda od vás, z Slovenska. Ten se to tam vzal do Keni. A takže tak. No. Takže ta regenerace fakt jako není dobrý podceňovat. No. Ty gate fungují na jakom principe? Tam je jakož nějaký podtlak, alebo... No, je to vlastně kompresor, který nafukuje jednotlivý komory. Takže tam je třeba, dejme tomu, 6 nebo 8 komor. A každá komora je na nějakou část té nohy. Takže třeba začíná to od chodidel, pak je kotník, lítko, na 3 třeba, koleno, stehna a takhle. A vlastně jakoby ten tlak se takhle jakoby, jo, že ti to jde, tam jsou různý programy, jo, a ten nejpoužívanější je, že se ti zmáčne dole a tlačí se to postupně nahoru, jako že ti to rozproudí ten lymfatický systém
A když tam máš, jako když máš zalitý nohy laktátem, nebo jsou jako unavený, těžký, tak ona to vlastně jako vytlačí ty odpadní látky pryč z těla, protože oni se usazují dole, že jo, a ty kalhoty tlačí tlak, oni se nafukují a zmačkávají ti tu nohu a tlačí ti to hezky nahoru. Takže jich potom vycikáš. Alebo... Ano, přesně tak, jako je to znát, že to, musí člověk být i dobrý poloze, není dobrý, aby seděl, musí ležet, aby to a ideální stav samozřejmě si i ty lymfy jako trošku rozhejbat, ale to já nedělám moc. Mm-hmm. No a i když si to nemusí dělat, protože ten jejich lymfatický systém je daleko víc rychlejší než nějakého obezního člověka, protože ten samozřejmě tam by měl potom problém, jo? Ale u nás je to v pohodě. Ale je to fakt jako dobrá věc. Jako, no. No, dobré, tak keď sa k tomu dostaneme. Ako je to skladný, jo. Ja som si to sebou brali do Kenie, do Etiópie. Dneska už to fakt ako dáš do baťušku a fakt to je super, jo, že sa to skladný. A ty Keniani na to koukali, párkrát si to skúsili a ty si to byli úplne nadšení. Ako, jo. To je proste... Nice. Zaujímavá otázka na teba, že ako sa vyrovnávaš s tým, keď sám seba sklameš, keď sa ti nezadarí čas u závodu? Jako život je dál, prostě já si jako řeknu, mně o nic jako nejde, jo? Já si tam myslím, že mě hodně změnila ta Keňa, že prostě tam vidím, že jim opravdu o něco jde a jako to, že se mi ten závod jako nepodařil, tak jako jo, trošku jsem z toho smutnej, ale důležitý je fakt jako zůstávat nahoře a jako věřit v to, že stane se prostě, no, takže každý závod není jako ten, který by se měl jako vydařit, že nemusí to tak být a když se to stane, no, tak to prostě jako co nejrychleji přejít a držet se fakt pofur mentálně nahoře, no. Protože pokud si jako, když stojím na tom závodě na startu, tak jako vím, že jsem v tréninku odvedl maximum a jsem na ten závod jako připravený. Ale když se něco stane, jako je třeba prostě počasí, třeba když je vedro, nebo nějaký trávicí bodě, to už se moc nestává, to už je jako všechno vychytaný, ale může se to stát, tak prostě tohle je třeba jako eliminovat, ale to počasí třeba to člověk neovlivní, jo, ale prostě jo, někdy se to stane, ale důležité je to neřešit, no, prostě a jít dál a připravit se na další závod. Hej, veľa ľudí je takto zo seba sklamaných a pritom sú to vlastne hobby bežci, ktorí to robia ako hobby. Jo, ja tohle to přesně, já to těm bežcům říkám, vám prostě o nic jako nejde, jo. Proč se stresovat z toho, jestli pokořím dvouhodinovou hranici, jo? Jako není tam úplně důvod se stresovat, je primární žít tou přítomností, tím aktuálním pocitem a jako fakt si to užít, ten závod, jako jo? Proto to děláme to proto si vlastní potěšení, děláme to sami pro sebe a ne pro nikoho samozřejmě a jsou tací, kteří to dělají jako jenom pro nikoho, nedělají to sami pro sebe a tam je to důležité jako hodně změnit to nastavení toho těla a jo, jako prostě užít si to je hlavní a když se to jako nezadaří, nevadí, bude další závod a se prostě stává. Bude další závod, ľudia, počúvajte Davida. Ďalšia otázka, prejdem ich takto rýchlejšie. Ahoj, plánuješ bežať preteky aj na Slovensku v budúcnosti? Letos jsem plánoval běžet Košice, protože i vlastně Robert Štefko tam, to je pro ně srdeční závod, ale závody se samozřejmě nepoběží, ale protože jsem chtěl běžet nějaký podzimní maraton a ty Košice mi tam jako zapadaly, takže ty jsem chtěl běžet a co se týče nějakých jiných závodů, tak jako nevím, no, ale hrozně rád bych zavítal na nějaký závod k vám. A to ono, tak uvidíme. Mohol by si. Ďalšia otázka je zaujímavá a neviem, že či to aj ty tak vnímaš, že čím to je, že Česko má lepších bežcov ako Slovensko? A tak ja si ako úplne nemyslím, že ako máme lepší bežce, ako vy tam máte proste fakt Tibora Sahajdo, měli tam Juraj Vitka, máte tam Jošku Urbana, máte tam ako hodne kvalitních bežců, ale a myslím si, že to máte jako i slušnou podporu, jako jo. Když jsem viděl jako limity na olympijské hry do Londýna tehdy, tak jako byste měli třeba mírnější limit než my. A možná, že to je i třeba i v tom, že tak jako těžko říct, já jako úplně. Já si myslím, že jako prvotní výhoda je v tom, že my máme ten ranček, jako ten ranček prostě nás
mě to vlastně k tomu běhání taky trochu přivedlo, jo? Že prostě jsem viděl ten ranček a tohle a ty člověk, pro mě paradoxně, když to řeknu, tak já tehdy, když jsem běžel v roce 2012 svůj první půlmaraton v Budějovicích, tak jsem doběhl za hodinu 30 a pamatuju si to, jako by to bylo včera, jak jsem tam viděl ty český běžce na těch stupních vítězů a říkal jsem si, tyjo, já bych tam tak rád někdy stál. A vlastně v roce 2018 jsem poprvé stál na bedně rančeku a bylo to zrovna v Budějovicích a tehdy jsem nějak dobíhal a doběhl jsem druhej a stál jsem na těch stupních vítězů a když jsem se podíval, zrovna hráli českou hymnu, bylo to hrozně emotivní pro mě, že to bylo pro mě i domovské město a teď jsem se podíval na tu cílovou bránu a tam prostě byl čas zrovna hodina 30 jako. A teď jsem viděl, jak ty běžci zrovna dobíhají za tu hodinu 30 a já tam prostě stál na těch stupních vítězů a já prostě měl úplně slzy ve očích a to, takže jako myslím si, že jsem teď jenom takhle odbočil, ale to je to, ten ranček, že prostě mě hrozně baví jako, já prostě to je úplně skvělá motivace pro nás, pro ty běžce všechny a proto možná je nás tady jako víc těch běžců, že máme jako, jsme zvlášť ohodnocený za to, jo, ty média to tady řeší, ten ranček a tohle český běžce, jo, a tak, aby to tam třeba tenhle ten seriál nemáte a vy, když k nám přijedete, že jo, tak vy nejste hodnocený jako nejlepší Češi a, nebo jako nejlepší Slováci, prostě takže, že vám tam tenhle ten třeba seriál chybí, no, ale jako máte jako taky dobrý běžce a jako je třeba fajn, když se potom vlastně spojí mistrovství republiky na 10 km na dráze, tak vlastně přijede i Slovensko k nám a jedeme společný mistrák a je to super, jako, takže tak, no. Ty vlastne, respektíve ešte zabrnem do toho bodovania, lebo beháš polmaratóny, zbieraš body, za každé umiestnenie máš nejaké body, tak dobre to chápem? No, letos to už tak, teda loni to tak vlastně udělali prvně, že byl takzvaný nějaký projekt Euro Heroes, mm-hmm. kde jsme hodnoceni jako Evropani, ale furt nemáme šanci, protože i těch Evropanů je fakt hodně nějaký dobrých, mm-hmm. ale jako není to tak hodnocený, že bychom byli jako čeští běžci, nějak sbírali nějaký body jako Češi, to ne. Tam je to prostě jenom v tom, že dostaneme prostě peníze, no, a jako relativně jako slušný, jo, on je, jako třeba Jirka Homoláš, když objede celý seriál ranček a vyhrál všechny závody, tak ona si jako tím člověk fakt jako vydělá slušný peníze už potom, jo. Mm-hmm. Já jsem třeba potom dobíhal na třetích, čtvrtých místech, většině jsem teda byl čtvrtý, tam ty prize money jsou trošku menší, ale furt je to jako pěkný přivýdělek, ale nezbíráme nějaký jako body, to ne. Nebo oni respektive možná teď pro letošek nějaký plány měli s tím, možná i, ale vlastně na to nedošlo, protože ten závod se zrušil, ale máme tam fakt jako skvělý podmínky, jako to je prostě super, jako no. Dobre. Vážíme si toho. Dobre, čo je tvoj ďalší taký cieľ, že okej, keď sa vráti celý svet do normálu, alebo dajme tomu, že sme už v roku 2021, tak čo je tvoj cieľ, alebo kam sa ty vieš ešte posunúť, okrem toho, že by si vyhral, hej, úplne polmaratón, super, ale čo potom, alebo čo? Tak ja mám furt taký ten hlavní, je to, abych byl jako primárně zdravý jako a hlavně, aby mě to bavilo furt to běhání, což zatím se děje. A kdybych se měl jako nějaké své cíle výkonnostní, tak pro mě můj ten hlavní cíl je získat nějakou medaili z mistrovství republiky. To je prostě můj cíl, který jsem stanovil už na začátku své kariéry. A vím, že pro mnoho běžců i z elity jako se to může zdát jako takový divný cíl, protože oni už těch medailí jako mládežníci nějaký získali. Jako. A já znám fakt jako hodně běžců, je ten Jirka nebo Vítek, všichni mají medaile a pro ně jako třeba bronzová medaile z mistrovství republiky nic neznamená, jo. Ale pro mě fakt jako tím, že jsem začal jako hobík, tak prostě ta medaile pro mě jako fakt jako cíl a většině jsem zatím jako čtvrtý, jo. A to tě furt jako táhne dopředu a říkáš si, jo, to není možný, musím fakt jako makat, takže mě to fakt jako motivuje tu medaili získat z mistrovství republiky a pak bych si hrozně přál jako reprezentovat jako republiku na nějaký vrcholný akci, jako. Vím, že to je taky jako sen, který může být jako hodně nereálnej, ale letos jsem třeba jako plánoval, že kdyby se sešlo všechno, jak by se mělo, tak mistrovství Evropy v Paříži bylo a tam byl tam těžký limit, já skoro okolností ten limit mám tady takhle jako na ruce, jako na náramku, mám to na hodinkách, mám to na mobilu jako hlavní to, jako abych to měl furt před očima a měl jsem to vlastně celou přípravu v Etiopii, jo. Byl to čas, který byl jako fakt brutální, bylo to pod 1:05. Ale i kdybych ho třeba ten čas nezaběhl, tak kdyby zaběhli ho kluci jenom Jirka s Vítkem a pak třeba ještě nějaký třetí, tak bychom mohli jít jako tým a nějakým způsobem by se tam dostali. Takže není to jako úplně přehnaná ambice,
ale tohle by byl jakoby můj sen, prostě dostat se nějakou takovouhle akci jako pro Českou republiku. A vím, že se nedostanu na olympiádu, vím, že prostě nemůžu tady dělat ty věci takhle dělat, to jsem v tom jsem realista, ale prostě tak nějak jako ofuda, mě to jako hlavně bavilo, no, a tyhle ty cíle jsem říkal. No, ale nikdy nehovor nikdy, tak by som to povedala, že... Ten limit u nás je super, že v našem sportu, když to řeknu, tak je super, že my máme prostě jako daný čas. A ten, když prostě splníš, tak prostě jedeš. Když to, když vezmu třeba triatlon, nebo když vezmu badminton, nebo já nevím tohle, tak tam jsou prostě blbý to, že vy musíte objíždět nějaký ty světový poháry a prostě sbírat body do žebříčku a na základě toho potom vyjedete na tu akci, jo. Samozřejmě u nás už teď teda pro Tokio to ještě není, ale pro další olympiádu už to bude, že už se dělá takzvaný ranking a už se samozřejmě započítává, že běžec má daleko víc bodů, když zaběhne maraton na nějakém majorovém závodě, to znamená i to v New Yorku, Berlíně, Londýně nebo tady tyhle ty velký maratony, než když ho zaběhne někde tamhle třeba po těch hůkách, nevím kde, jo, takže to se jako už bere v potaz a už tam do toho proniká taky tenhle ten blbej systém, že už to není jenom o časech, ale je to o tom prostě, že musíš fakt jít kvalitní závody, takže jo, furt ještě nikdy neříkej nikdy, přesně tak, vím, že na Londýn, myslím si, že vy na Slovensku jste měli 2.19 maraton, nebo 2.20, teď si nejsem jistý, což jako pro mě aktuálně, já sice mám 2.23 maraton, ale jako není to jako nereálný úplně, jo, ale teď už samozřejmě ten limit je 2.11, jo, takže vlastně na Honza Kreisinger od nás do Londýna jel s časem 2.16 a nějaký drobný a to vlastně jako, jo, tak tohle jsou časy, které si myslím jako, že se dají zaběhnout, ale těch 2.11 to už je fakt jako sci-fi, no. Jako za chvíli to bude, ale pod dve. Akože to je ako evolúcia ľudí, hej, že ja verím, že o 100 rokov napríklad, hej, že to je... No jasne, tak ľudí chtiej svetový rekord, chtiej svetový výkon, otázka je, jak je to čistý, jo, doping proste v tomhle sporte, v tom vytrvalostným je proste hrozne rozšířený a i mne dosť hodne vecí sklamalo tým, že do týkení jezdím pravidelne, tak teď sa vlastne čerstvá správa, ako, nebo rockstar, ani ne rockstara, Wilson Kipsang, prostě bývalý světový rekordman, byl uznaný z dopingu, jo, prostě a to byl člověk, s kterým jsem se tehdy poprvé fotil tam, protože on byl světový rekordman tehdy, když jsem tam já byl. A prostě teď už je uznaný z dopingu a zbyl Kiprov taky, jsem se tam s ním potkal, ještě tehdy běhal 15, byl málem od světového rekordu na 15 metrů a teď je taky epo bral, jo, prostě, takže otázka je, kolik těch běžců je prostě čistých, no, s těma výkonama. A to je potom jako takový jako blbý, že stojíš na startu s někým, který prostě byl uznaný za doping, což mi přijde jako hrozně špatný. Já třeba vnitřně bych se s tím absolutně nestotožnil, protože to ta myšlenka toho, že já to dělám pro sebe, dělám to proto, abych posunul svoje vlastní výkony. A teď, kdybych si říkal, že to udělal jako nečistě, to by mě hrozně neuspokojilo. Jako. Súhlasím. Asi ten pocit z teba samého je podľa mňa aj tak najdôležitejší. Ja to stále hovorím. Akože nielen v športe, ale aj proste v hocičom, čo robíš. Áno. Takže tak. Za mňa ešte také praktické, ak by si vedel, takto na záver možno zhrnúť nejaké princípy, ktoré by nám, hobíkom, vedeli pri tom behu pomôcť, čo sa týka takých tých 10-21, hej, vzdialenosti. Že na čo sa teda človek má sústrediť, pokiaľ chce behať, ale nechce to len odflaknúť, že idem si zabehať 20, idem si 10, uvidím, ale má nejaký tréningový systém, že na čo si pritom dávať pozor, či už pred tým dlhším tréningom, alebo aj pred závodom, po závode. Vieš to nejak tak zhrnúť na konci, že ľudia, robte toto. Určite by mali ako hlavne naučiť sa vnímať to svoje telo, ako ona umí vysílat signály, jo? Že prostě dneska už jsou teda, v dnešní době už jsou hodně technologie, které vám k tomu pomůžou, i vám jako hobíkům, a já sám jednu technologii využívám, dokonce ji vymysleli Češi a je to skvělý, je to MySasy, nevím, jestli jsi o tom někdy slyšela. To je skvělá věc, vidím v tom obrovskou budoucnost a dokonce vlastně i tím, že to je český vynález, tak je to skvělý. Je to prostě variabilita srdečního tepu, to znamená, že tobě to srdce tluče nějakým způsobem každý den jinak. Záleží, jestli máš těžký trénink, lehký trénink. A to mají asi funguje tak, že se ráno probudíš,
pro mě je to vlastně takový už i ranní rituál, že ještě před tou sprchou, když jsem měl, tak prostě ráno vše stanu, nadám si ten tepák, jo, nebo ten snímáš srdečního tepu, pustím aplikaci MySasi a teď prostě ležíš v klidu, v posteli, počítá se 120 úderů jenom v klidu, pak se postavíš na nějakých asi 250 úderů a stojíš a pak si zase lehneš asi na nějakých 300 úderů posledních zase v klidu a ta aplikace vlastně vyhodnotí, v jakém stavu je to tvý tělo, co se týče jako oběhové soustavy. Jo? A vyhodnotí ti to a řekne ti to, jestli dneska je dobrý spíš ubrat, anebo dneska dát kvalitu. A když to děláš každý den, tak vlastně se ti tam udělá takový krásný graf, já jsem to dneska dával i na Instagram, že tam je takzvaná ta variabilita, nebo ta superkompenzační křivka, že by to vždycky mělo být prostě, protože to, proč se hodně běžců neposouvá, jo, nebo i třeba i ty, když jsi sama říkala, že jsi furt třeba nějakým způsobem stála, tak bylo to, že jsi furt běhala třeba to samý, že jsi třeba furt si šla prostě zaběhat okolo rybníka, dejme tomu nějakou trasu 6 km, 8 km a furt dokola de facto v jednotvárném tempu. A ta superkompenzační křivka, co je na tom MySasi, je super dobrá v tom, že ti řekne, kdy máš jako přidat a kdy máš ubrat. A je to taková elipsa. A bez ní to prostě nejde, bez ní se nemůžeš posunout. Proto my, i běžci, i my, všichni máme de facto stejný trénink, jo? Akorát jenom v jinečích tempech. Takže ty musíš mít těžký trénink, aby si to tělo hodilo do stresu a aby tam byla ta superkompenzace, aby si to tělo hodilo do nějaký stresové situace. A ona v tom okamžiku, kdy odpočívá, to je ten spánek nebo ta regenerace, tak ona to vyhodnocuje, jak se na ten trénink příště připravit, jo, a udělá ti tam nějakou rezervu nebo prostě to. A ty další den musí dát lehký trénink, zase easy, aby se to tělo vyregenerovalo úplně a pak zase fáze zatížení a zase to, a takhle furt dokola jest. Jo? Takže furt se střídá těžký, lehký trénink. Jo? A bez toho to prostě nejde. Jo? A to tam mají zase, ti to krásně řekne, když to řeknu jako u blbejch, že prostě dneska si dej prostě, ona tam je přímo i slovní hodnocení, jo? Že třeba předchozí zatížení bylo efektivní a je třeba nějak nepolevovat, dneska se hodí nějaký silnější zatížení. Jo? Ty si ho dáš, další den ti to řekne, super, dneska spíš ubrat, dneska volnější fáze. A tohle to si myslím, že třeba pro ty běžce, když třeba neznají tolik to svý tělo, protože já třeba to, co mi řekne ten přístroj, tak já přesně tak se cítím a přesně takhle i ten tréninkový plán mám a Robert mi ho ani vlastně o tom MySasi neví, ale ten trénink mi dělá de facto úplně stejně tak, jak mi to MySasi řekne, jo. No, ale protože já už to své tělo znám, ale hodně běžců, akor těch hobby běžců právě to své tělo neznají a hlavně i mají i jinačí režim, jo, to znamená hodně práce a není tam jenom ten fokus na ten trénink, takže tam je to vnímání toho těla ještě daleko důležitější, jo, takže za mě, co bych jako těm běžcům jako doporučil, je tohle z toho a kolikrát jako míň je lepší než víc, jo, takže není vůbec nic špatného, když prostě si řekneš, dneska chci běžet 20 km a prostě na 10. kilometru zjistíš, že to fakt není k tomu, tak to klidně na 12. utnout, ale bylo by daleko horší pro tebe, kdyby si to doběhla a vytrápila se těch 20 km z hlediska tréninkového přínosu, než kdyby to bylo obráceně, to radši utneš a dáš to klidně třeba za 3 dny znova, jo. To je důležitý. No, prostě vždycky ten trénink odběhat rezervou, to je důležitý, a ideálně nějakým způsobem to vystupňovat, aby tam došlo i k tomu, aby si to tělo postupně do toho najelo, ale v tomhle tom já to vidím jako hlavní jako problém, no, že všichni ty běžci hodně v tréninku závodí. Já myslím, že to, já i tehdy, když jsem jezdil hodně na kole a jezdil jsem třeba s klukama nějakýma na kole jako v balíku, tak bylo vidět, že každý si chce něco dokazovat, jo? Že prostě jako do toho hodně buší a pak ten tréninkový přínos není takový, jako kdyby bylo, když bych si trénoval sám podle sebe, jo. Tam je třeba být v tomhle disciplinovaný. Takže tak. Takže treba být trpezlivý, disciplinovaný. Všeho jako s mírou a hlavně dbát na tu regeneraci. Jako fakt ji nepodceňovat. Není to jenom o tom furt bušit, ale najít si tam i ten prostor na to, dopřát tomu tělu, aby prostě vyregenerovalo pořádně. Protože kort člověk, který pracuje a chodí do práce, tak ještě si má i staví zaměstnání, tak tam je to tělo hodně unavený a prostě když se ta regenerace nedá, tak
tak to nikam nevede, jako no. A pak samozřejmě nebát se dát tomu tělu i impuls, jo. Prostě není to jenom o tom běhat jednotvárně. I hobík musí běhat intervalový trénink, prostě, nebo jakýkoliv. Nemusí to být striktně nějaký kiláky na dráze nebo něco, ne. Může si dát nějaký fartlek, to je nejčastější forma, kdy prostě vyběhne do lesa a řekne si, tak teď ten kopec vysprintuju, pak třeba chvilku půjdu nebo poběžím zase volně a udělám si svoji variantu fartleku, jo. Ale je to, prostě tělo je v tomhle tom takový sičák, že prostě ty mu musíš furt dávat nějaký impulzy, protože ona dokáže hrozně rychle zlenivět, tak jo. Jo, my tady vlastně budujeme v té Kenii, já mám hrozně rád statistiky, jo. Já se hrozně rád koukám furt na to, na ten Training Peaks nebo na Garmin Connect, cokoliv a sleduju, jak tam vlastně na základě toho stresového faktoru, co ti ten trénink vyhodnotí, jak to jde krásně nahoru. Jo. A tam je vidět, že prostě třeba my v té Etiopii to krásně budujeme a vyjedeme z té Etiopie fakt jako nalazený, přijedeme a tady prostě člověk, když nejsou závody nebo něco já špatně, tak to tak rychle ztratíš, tu výkonnost. Hmm. Takže to buduješ dlouho, ale ztratíš to hrozně rychle. No tak tělo je sičák, tak to možno bude nadpis tohto podcastu, ale nie. A myslím si, že si to veľmi pekne zhrnul. Tak to na záver, aj že sme brutálne pokecali za tú hodinu 42, podľa mňa to je môj najdlhší podcast, ktorý som kedy mala. Fakt. To je taký povídaný. Ne, ale super. Perfektne, ja som si to veľmi užila. Fakt. A verím a dúfam, že to ľuďom veľa dá, pretože naozaj veľa ľudí sa na to teší. A nielen hobby bežcov, ale proste, či sú to ženy, muži, takže verím, že ďalšiu stredu, alebo túto stredu, ktorá bude, to už bude maj, neviem, no, tak by to malo výjsť. Je tak hrana. Hej, takže diel s Davidom, takže ďakujem ti ešte raz veľmi pekne, že si našiel takto čas v karanténe a že si nás trošku ponoril do tých tvojich príbehov a to, čo ja poznám a som veľmi rada, že to takto spoznajú aj ľudia ďalší, nielen v Čechách, ale aj na Slovensku, aj keď dňa viac si počúvajú v Čechách, takže tak. Ja rozšírim i do Čech, to je skvělý, to děláš, to je fajn. Takže držím ti veľmi palce, hlavne žiadne zranenia, veľa zdravia, menej čokoládok, asi. A teda budem sa tešiť, ak už sa to všetko uvoľní a budeme fakt môcť behať a mať takú tú našu motiváciu, čo potrebujeme a tie závody a že aj zavítaš na Slovensko, teda, čo ľudia sa tešia. No, moc rád bych, no. Moc rád. Byl jsem jenom v Tatrách, nízkej, tuším, že má to tam prostě krásný, takže určitě nějaký závod bych zkusil, no. Dobre. Tak ďakujem ti veľmi pekne. Nech ti to behá dobre. Díky moc. Again, not much longer. Every way.